Tak, dobrý den, já vás tady všechny vítám, omlouvám se za ten malý skluz 5 minut, ale začneme. Tato přednáška navazuje, jak jsem v Silabu uvedl na přednášky, jednu moji, která zde byla vedena před 14 dny, základy integrálu ve fyzice, a potom i další, na které se můžete podívat na našich stránkách, odkazuji zase na minulou přednášku, podívejte se na stránky FIKOSu, zase připomínám příští, za 14 dní bude přednáška další, bude se jednat o, tuším, že to jsou statistické metody, nejsem si přímo jistý, nejsem si jistý, co jsem říkal minule, ale to, co jsem řekl, bylo určitě správně, tady jsem si to nikde nepoznamenal. Tak, začneme teda opět a s integrály, a jako jsme začali minule jsme začali úplně v podstatě jaksi od píky, ale tentokrát začneme nejenom od píky, protože jsme si zadali nějaké úkoly na doma, ale respektive já se na ně podívám tady s vámi a ještě je možná proberu. Bylo mi vytknuto, že píši malým písmem, i na to se podíváme trošku, a takže začneme teda. Literaturu vedu jako poslední. Tak, začneme tím, že jsme si ukazovali, jak z diferenciálu exponenciální funkce získáme diferenciál logaritmu. Já odkazuji možná na minulou přednášku, teď možná nebude jasné, co dělám, ale určitě bude jasné, pokud se podíváte na tamtu. Budu pokračovat v zápětí. Dostali jsme takovouto formuli a řešení, jak z toho získat diferenciál logaritmu, je velice snadné. Uvědomíme si pouze, že dosadíme za x logaritmus y a nyní se tento diferenciál převede na diferenciál y, protože exponenciála a logaritmus jsou funkce inverzní. Dostaneme tady opět to samé a tady bude d logaritmu y. Logaritmus samozřejmě přirozený. No a z toho samozřejmě můžu hned nahlédnout, že diferenciál onoho logaritmu zde opět můžu přejmenovat, to je úplně jedno. 1 lomeno x dx, což je vlastně derivace logaritmu. Stejným způsobem by se udělal derivace arcus tangens, já nastíním ještě zpátky, jak se získá z tangentu. Diferenciál tangentu jsme si zadali, ale nespočetli přímo, ale je to docela zřejmé, potom si můžete udělat sami. Jako 1 lomeno kosinus na druhou x dx, samozřejmě tento výraz není nic jiného než 1 plus tangens na druhou x. Proč tomu tak je to zřejmé z toho, že 1 lomeno kosinus na druhou já můžu vyjádřit jedničku jako sinus na druhou x plus kosinus na druhou x. Tento člen je 1, ten je zde, a tento člen nic jiného než tangens na druhou. Opět já zvolím záměnu proměnných. Tangens x je y, což je v paralele s tímto, akorát tady už jsem to invertoval. Vložím sem a získám dy rovná se 1 plus y na druhou d. Arcus tangens je inverzní funkcí k x, když to převrátím, y. A opět získám z tohoto relačního vztahu, že d arcus tangens y je dy. Zase opět můžu přejmenovat, ale je to úplně jedno, plus y na druhou. Druhá poznámka, kterou jsem si tady poznamenal, bylo, že jsme měli, diferencovali jsme výraz integrálu e na odmocnina z x a ten výsledek nám vyšel jako nějaká funkce, kterou jsme potom v zápětí diferencovali. A uvědomil jsem si, že ten mezivýsledek, který nám tam vyšel, odkazuji se opět na minulou přednášku, vypadal nějak takto. Dvakrát exponenciála odmocniny x, d diferenciál odmocnina x, závorka odmocnina x minus 1, plus dvakrát exponenciála odmocnina x na diferenciál odmocniny x, tak to se samozřejmě dá spojit dohromady, když si uvědomíme, že tento člen s minusem je stejný tady, tak to se nám tadyhle zruší.
a zbyde nám tady e na odmocnina z x, dvakrát odmocnina z x d odmocnina z x. Tuším, že je to takhle. S tímto jsem si jistý, tohle jsem opisoval rychle, takže když tak se podívejte tam. A tadyhle máme výraz, který je ničím jiným než d, dvakrát něco d něčeho, což bylo diferenciál toho něca na druhou. Pamatujete si, že diferenciál nějaké formy nebo čehokoliv na druhou bylo 2 alfa d alfa. Když za alfa dám odmocninu, tak mám v podstatě tento výraz. 2 odmocnina x, d odmocnina x, mám z toho dx. A tím pádem jsem jednodušeji nepotřebuji derivovat odmocninu a mám na jednu výraz, že ten integrál, který jsme měli předtím, je e na, je tento, ještě tam je předtím, a ten diferenciál opravdu vychází jako ta původní funkce v integrandu. Tak, čím se budeme zabývat dneska? Já jsem slíbil, že uvedu nějaké další příklady využití integrálu, na které se můžeme podívat, jak ten integrál může se vyskytnout na nějakých příkladech. Začneme nějakými geometrickými příklady, pak se posuneme dále. Geometrie. Tak v geometrii často máme problém nalezení obsahu nějakých útvarů, objemu těles. Samozřejmě pak se dostaneme ještě ke konceptu těžiště a potom ještě k momentu zatrvačnému. Ukážu dále. Tak nejprve samozřejmě, jak jsem předeslal minule, je důležité si problém rozkouskovat a rozdělit si ten problém na nějaké jeho subkategorie a subsekce. My jsme si říkali, že ty důležité dvě kategorie, nebo dvě věci, které musím udělat předtím, než začneme problém řešit, je rozdělit si proměnné na takzvané proměnné dynamické a statické. Tak. Za druhé, druhý je, musíme najít diferenciální vztah mezi veličinami. No a konečně za třetí integrujeme diferenciální vztah. Tak já můžu zvolit nějaký jednoduchý příklad. Minule jsme si ukazovali, jak se spočítá objem koule, tak můžeme si třeba zadat jiné těleso, například objem válce, ale je to triviální. Zase budeme používat jednoduché vzorce. Takže příklad. Ten bude ještě elementárnější než ten předtím možná. Přemýšlím, jestli mám zvolit tento nebo něco komplikovanějšího, ale zvolím tento, uvidíme a pak třeba odvodíme další nějaké věci tam. Tak, představme si zase válec a budeme chtít například jeho objem, tak ono to je velice snadné, ale tak jenom tak jakým způsobem demonstrovat tuto metodu na tomto příkladě. Tak, v prvé řadě ten válec má, dejme tomu, nějaký poloměr a má třeba nějakou výšku. A když já chci jeho objem, tak co musím udělat? Tak musím udělat to, že ten problém rozdělím na jednotlivé elementy a celkový objem spojím dohromady potom integrálem, nějaký součet nějakých dílčích elementů objemu. Ty elementy objemu si můžu zvolit jakkoliv chci a já můžu udělat několik variant toho zvolení toho. Nejdřív ale, abych to mohl udělat, musím si zvolit dynamickou proměnu, která mi to bude číslovat. Například tady si můžu vybrat, kterou dynamickou proměnu zvolím. Já si zvolím dynamickou proměnou R. Dynamická proměna je taková, která nabíhá ne konečné hodnoty nějaké jedné, ale nějakého spojitého spektra hodnot, nebo spojitých hodnot, od nuly do R. A podívám se teď na dV tak, že já si tady najdu
pro nějaké R, já se podívám, jak vypadá takováhle, dejme tomu, že to je mezi válcí. Pro nějaké R, já se podívám, jak vypadá jednotlivý objem závislosti na DR. DR je diferenciál tedy lemecké proměnné. Tady je, dejme tomu, DR. A tady je malý objem tadyhle toho meziválcí. Když já si to rozdělím, tadyhle to uříznu, tak můžu interpretovat to meziválcí jako třeba nějakou desku, jako nějaký kvádr, který má rozměry tadyhle tou délkovou, to znamená, ta jeho jedna strana je 2 pi malé r, jeho druhá strana výšková je h, ta je pořád stejná, a ta tloušťka té desky je dr, to znamená, zde máme 2 pi r HDR a opět integrační meze v určitém integrálu, že tento integrál je určitý, máme zde 0R. Opět, jak jsme řekli, integrál má takové vlastnosti, že konstanty, respektive statické proměny, já můžu vyjmout z toho vztahu, to znamená, že zde H se nemění, R se mění a pi vyjmu. Tu dvojku tam nechám, uvidíme zápětí proč. Zde máme tedy 2H, integrál od 0 do R a pak tady mám, řekl jsem, dvojku tam nechám, takže πh od 0 do r a pak tady máme 2r dr. Podívám se, co to zlato znamená. 2r dr je dr na druhou, opět ta samá písnička. A takže tadyhle jednou mám πh integrál od 0 do r, dr na druhou, dr. A nyní se podívám sem a najednou vidím, že co vidím, integrál a diferenciál se nám, tadyhle už to tady není, integrál a diferenciál se nám zkrátí a vznikne tady taková nožička, samozřejmě to není moc formální, ale tak dá se to takhle interpretovat, že sečteme jednotlivé elementy a dostaneme výsledek, který je tady schovaný přímo v tom diferenciálu a máme R na druhou a 0 až R to jsou meze, které přísluší R. Já bych tady správně měl psát tu dynamickou proměnu, ale nepíšu ji tam, ale všude, jako bych si ji představoval. Dosadím, co to znamená, tato nožička znamená, že vyčíslím tuto hodnotu v R velké a odečtu vyčíslenou hodnotu v 0. Takže mám πh velké R na druhou minus 0 na druhou. Takže mám πh R na druhou. To bylo jednoduché, si myslím. Tak na zahřátí to je docela jednoduchá aplikace a já teď zvednu tabule a budu pokračovat dál v geometrických nějakých takových příkladech. Kdybyste měli jakýkoliv dotaz, tak se zeptejte, já samozřejmě jsem otevřen a kdykoliv v průběhu se ptejte. Nejenom na konci, na začátku, a před přestávkou, po přestávce, kdykoliv. Tak. My si můžeme samozřejmě to nějakým způsobem zalistovat, udělat si nějaký seznam jakýchsi operací, kterými integrál potom lze napočítat. Já třeba uvedu nějaké jenom příklady, nějaké třeba můžeme odvodit, jakým způsobem můžeme spočítat ledascos. Například, představme si třeba, že máme ten problém nad nějakou osou x. Nad osou x leží funkce f. Ta funkce f, já ji budu třeba značit, nemusí to být pouze funkce f, já třeba můžu říct, že to je funkce yx, ale tak budu předstírat, že y jako osa a y jako funkce x jsou totožné, ale není tomu tak, ale nech to tak, dejme tomu je. A já třeba budu chtít spočítat najednou obsah tadyhle toho útvaru, dejme tomu v mezích od a do b. Jakým způsobem se to dělá, tak klasicky samozřejmě uděláme to tak, že si zvolím dynamickou proměnou x, to je nejtriviálnější, zvolím si nějakou hodnotu x, podívám se na hodnotu, která je o trochu víc, takže x plus dx, tadyhle je šířka dx, a nyní tadyhle máme obdélník, takže jsme jakoby rozkouskovali obsah tady toho útvaru na obdélníky jednotlivé a potom, co uděláme, potom ty obdélníky sečteme. To znamená, že obsah je stejně jako minule, suma dílčích obsahů. A díky tomu já můžu napsat, protože ds jsme si vyjádřili, to je nějaká známá věc tady, protože ds je obsah tady toho malého obdélníka, který je roven y v x, to je jedno, jestli to je y v x nebo y dx, ty obdelníky jsou sice trochu jinak velké, ale limitně se to odečte tady, nebo je to skoro stejně velké, ale to nevadí, diferenciály to netrápí. A dostaneme tady integrál y x
dx, to je přímo to ds. A teď ještě proměny, které jsou tady, dynamická proměna x, vůči které jsme vyjadřovali diferenciál ds, zase stejně podle toho schématu, se mění od a do b. Tady mám najednou způsob a postup, jakým způsobem můžu spočítat obsah plochy pod nějakou křivkou. A to je tento. Co já udělám? Vyznám nějakou funkci, nějaký funkční předpis nějaké křivky, třeba y, x je x na druhou, dosadím do tohoto předpisu, najdu si tadyhle nějakou formu, třeba x na druhou dx, nebo ln x, dx a tak dále. A co udělám později? No později udělám to, a to je velice jednoduché a snadné, že já musím najít diferenciál té formy, neboli musím integrovat, musím najít, čeho to je diferenciál, a potom vyčíslím ty meze a odečtu to jako tam na tom předchozím příkladě. Já to říkám možná jednoduše a zdá se, jako kdyby ten nalezení toho diferenciálu bylo snadné. Omyl. Jak jeden můj známý vyprávěl, derivovat, respektive diferenciál v našem případě, to je jako vymačkat zubní pastu z tuby. Integrovat znamená narvat ji tam zpátky. Je to mnohem těžší, protože ty pravidla nejsou přímočará, musíme hádat. Já tady taky, možná, že se vám zdálo, že často hádám ty řešení a hádám, hádač jsem nějaký, ale tak to skutečně je. Nemáme jiné metody než hádání toho, té primitivní funkce, respektive té antiderivace, respektive té funkce, kterou, když zdiferencuji, mám to původní. Já se ale můžu podívat dál, jakým způsobem bych mohl zalistovat další věci, jako třeba nejenom obsah pod křivkou, ale já třeba můžu najít i objem. Objem nějakého tělesa. Ale předtím, než to udělám, asi udělám něco možná... Objem asi bude jednoduchý docela natolik, aby to šlo. Tak, představme si zase nějakou křivku, která je v mezích A a B. Samozřejmě ona nemusí být rostoucí, klesající, je to jedno, jak vypadá tady. Yx. A já třeba budu chtít spočítat najednou objem pod objem tělesa, který vznikne tak, že tuto křivku zrotují kolem osy x. To znamená, tady jako kdybych měl obraz té křivky. Tady mám obraz křivky. Tak. Ten obraz samozřejmě tadyhle je yA, tadyhle je yB, ale je mi to tady jedno. Zase, zvolím si dynamickou proměnou x, tadyhle ta šířka je dx, najednou zase, když chci objem, co musím spočítat, já opět udělám sumu dílčích objemů, a tady v tom případě ten dílčí objem si představím jako objem válce, který vznikne tak, tady to je jakoby malý válec, toto, tento malý válec, jeho objem budu chtít najít. Vlastně tady trochu. Tak. Objem tady toho válce se dá jednoduše spočítat, protože objem válce jsme dokonce i odvozovali, je to pi r na druhou h, tady to r má význam yx, takže objem tohohle válce je pi. Pi samozřejmě nějaké číslo můžu vytknout, ale je to úplně jedno. R na druhou, což je yx na druhou, takže budu psát takhle. Pi r na druhou h. H je třeba tady. H je dx. Zase můžu spočítat nějaký příklad, velice nějaký triviální, elementární. A vrhnu se na to, podíváme se, co to může hodit. Podíváme se třeba na jednoduchý příklad takovéhleto tělesa. Můžeme počítat třeba objem ještědu, ale to si můžete spočítat sami, udělat si a uvidíte taky, jak to vychází, ale já počítám třeba objem této funkce. Představme si funkci y rovná se logaritmu yx rovná se logaritmus x. Co to znamená? Ten logaritmus vypadá nějakým takovýmto způsobem. Toto je logaritmus x, tadyhle je jednička, tadyhle je nula. Logaritmus x. Přirozený samozřejmě. On, když v minus nekonečno samozřejmě není definovaný, v nule je, se blíží do záporného nekonečna. A teď já budu zřejmě tomu spočítat obsah útvaru, který vznikne rotací tadyhle toho, této části. Samozřejmě bude to mít, zdá se, že to bude mít možná, že to bude jaksi skoro nekonečné, ale není tomu tak. Jo. Ten útvar samozřejmě bude mít nekonečnou plochu. To je zřejmé, on se bude stále čím dál tím takhle jakoby rozprostřovat. Ale jeho objem nekonečný nebude. Uvidíme, kolik to je, a myslím, že to vychází 2π, ale přesvědčíme se o tom. Tak, objem, zase stejný způsob, tadyhle jsem zapomněl možná ty meze, od kterým ten, tak,
aplikuji tento vzorec, který je dobré si ho zapamatovat, ale kdykoliv se dá odvodit z tohoto argumentu. A a B mají význam 0 a 1, takže dám 0 a 1 a dám ln na druhou x dx. Tak, tady ten integrál je obtížné počítat, ale já jsem opět jsem vám řekl, že existuje takzvané pravidlo per partes, které znamená, že pokud mám nějaké alfa, d, beta, tak já můžu jednoduše diferenciál zapomenout. Ale to by nebylo všechno, odečtu od toho integrál a diferenciál přeskočí na druhou formu. Neboli d alfa, beta, ale já to budu psát ve správném pořadí. Tak. Takže tady máme pi, ln na druhou x, d zmizí, takže tam bude x krát ln na druhou x, vyčísleno od 0, 1. To vyčíslení tady nesmím zapomenout, protože jinak bychom dostali výraz, který závisí na x. Jenomže já jsem řekl, že ten objem je nějak konečný. Respektive nezávisí na x, není. Je to jedno číslo. Ano? Ano, promiňte, ano, poznámka byla, diferenciál je tady alfa. Děkuji. Odečtu 0, 1 a tady bude d, co jsem to tam, d ln x na druhou a jo, tady bude x a tady bude dčko. D ln na druhou x. Jednoduché. Tady, tento výraz je jednoduchý, protože ten je přesně 0. Já dělám to, že dosazuji za x jedničku. Mám tady 1 krát logaritmus 1, což je 0. A pak dosazuji 0, což je 0 krát logaritmus 0, což by se zdálo, že to je neurčitý výraz, ale pamatujme si, že 0 v logaritmu je ta jakoby nejmenší 0, která mu, nebo, pardon, nekonečnou logaritmu, když dosadím 0, je to nejmenší nekonečno. To znamená, že ho přebije jakákoliv mocnina. Ale to se samozřejmě dá ukázat nějakým způsobem, ale teď dělat nebudu, ale zkrátka, kdybyste si nakreslili funkci x krát logaritmus x, tak vypadá nějakým, na druhou, tak by vypadala nějakým takovýmhle způsobem. Tady je 0, pak to roste takhle. Je to zkrátka 0. Takže tady to je opět, tady to je 0. Byli jsme s tímto. Diferenciál něčeho na druhou opět, to pravidlo dvakrát to něco, když tak kdyby něco v přestávce se můžu k tomuto vrátit. Ale teď ne. D ln x. Já teď vidím, že d ln x víme, co je. To je 1 lomeno x, nebo dx lomeno x, opět z toho pravidla, které je nahoře, tamhle. D ln y, nebo d ln x, 1 lomeno x dx, to je tady. Takže tento výraz se nám tady, pardon, tady jsem zapomněl pi, se nám zjednoduší na minus pi 0, 1, a co tam budeme mít dál? Budeme tam mít x, kde to se, jsem to tam sakra, x se zruší s tímto x a bude tam dvojka a bude tam ln x dx. Jasné. Stejný prostup, já jenom jsem to tady nějak přeházel. Co já udělám dál? Tak, já to dál pokračovat nebudu, ale samozřejmě mohl bych, ale stejným způsobem opět per parte zvolím znovu, x vyjmu, d dám na logaritmus, vznikne mi tady jednička, no, nebo respektive dx, ale já to raději udělám, ale to je úplně jednoduché. Opět tady udělám per partes, takže diferenciál mi zmizí, x ln x od 0 do 1, a zde budu mít minus a minus dá plus, opět to pravidlo, já diferenciál přeskočí, a tam je alfa beta, takže mám 0, 1, 2 pi mi tam zbyde, 0, 1, a tady mám x, a přeskočí to na logaritmus x. Tento výraz je dx lomeno x, a toto je 0, 1, dx. Vidíme, že integrál ničí diferenciál, takže ten výraz je pouze x, a je to od 0 do 1. Nebo interpretace, vezmu dynamickou proměnnou x, rozkouskuji na malé jednotlivé části a tohle je délka od 0 do 1. Kdyby to bylo triviální, taky zakřičte, já mám spoustu těžších příkladů. 1 minus 0 je 1. V tom případě ano, je to 2 pi, jak jsem správně uhodl, ale správně uhodnout neznamená správně vyřešit. To je demonstrace toho, jak ten integrál můžeme napočítat. Nějaké dotazy?
pokračujeme dál. Samozřejmě tento vzorec, samozřejmě tyto vzorce jsou důležité, ale je nutné si je pamatovat, protože na rychlé počítání se hodí raději neukazovat vašim učitelům tyto metody, protože nejsou úplně rigorózní, ale toto už samozřejmě rigorózní je. Tato jsou teorie Riemannova, Newtonova a Lebesgueova integrálu, Strčísova a tak dále. Nebudu zabíhat do dalších detailů, ale jdeme dál. Další, který tady ukážu, je třeba... Ano, já můžu počítat ten objem ještě jiným způsobem. Představme si, že já nechci počítat objem rotačního tělesa, které rotuje kolem osy X, ale kolem osy Y. Co se změní? Takzvaná shell metod se to jmenuje. Jedno je shell a jedno je to druhé, nespomenu si. Shell jsou tyhle ty... Jo, teď to bude shell metod a disk metod. Tady ta funkce musí být podmínku, že je monotónní, respektive klesající nebo rostoucí vždy. A já chci, dejme tomu, útvar, který vznikne tak, že to překlopím kolem osy Y a já chci tento útvar spočítat. No, to znamená, že já tady v tom případě znám zase nějaký objem toho tělesa. Já tady v tom případě znám tady funkci Y rovná se YX, tady je X, ale počítám objem trochu jinak. Jedna možnost, kterou můžu udělat, a kterou samozřejmě se taky dělá, není to zase tak úplně, že by to bylo těžké, není? Ne. Já si uvědomuji, že tenhle ten příklad, který je tady, je úplně stejný jako tamhle. To je taky disk metod. To chtít nebudu, já jsem to měl dělat jinak. Tohle ne, tohle si zaškrtněte. Protože ano, byly by ty stejné disky a ten integrál by byl stejný, ale musel bych vyjádřit x jako funkci y. No, když vyjádřím z tohoto x jako funkci y, tak najednou se na ten problém dívám s obrácenými osami a je to opět ten disk metod, zase mám nějaké disky. Ale já budu chtít spočítat objem tohoto tělesa. Že ne tohoto nahoře, ale tohoto dole. Takhle je to stejné. Ale je to nějaký stadion, dejme tomu, nebo něco na ten způsob. Je to představitelné trochu, co já tady dělám? No, tohle to teda není moc symetrické. A... Já budu počítat objem tohoto tělesa. Znamená, že já jsem tady uvnitř. Takže, jak se to dělá? Opět stejným způsobem. Já si můžu zvolit nějaký volný parametr, dynamický parametr x. Zde, já mám tady si představím, že tady je nějaký malý objem, který vypadá jako opět zase jako meziválcí přímo tady. Tady je nějaké meziválcí. A když sečtu tyhle ty meziválcí všechna, tak dostanu objem celého toho tělesa, který vznikne rotací tadyhleté plochy. Této plochy kolem osy Y. Tady ta plocha rotovala kolem osy X, ta samá. Co já získám? Získám velice něco jednoduchého, protože opět si můžu napsat, že objem je dán jako integrál diferenciálu objemu, stejná písnička. Dynamická proměnná jsme zvolili jako X, kdybych zvolil jinou, tak samozřejmě je to mnohem těžší. Potom, co já tady mám dále, diferenciál objemu je objem tohoto malého meziválcí, které jsme už jednou měli, tamhle v tom válci. Proto jsem chtěl, aby jsme ten příklad dělali. A je to 2πr hdr. H má význam y, to znamená 2π já můžu vytknout. R je tadyhle x, y, x. A vidíme, že dostaneme tento vzorec. Podivu, já ukážu ještě něco, čemu se říká Pavlovy věty. A tento vzorec se nám objeví ještě jednou u těžiště nějakého útvaru. Ukážeme. Zajímavé, velice. Xové těžiště. Tamhle je Yové těžiště. Tak. To je shell method. Opět, kdybych si zvolil nějakou... Zvolil bych si nějakou funkci, například funkci y rovná se sinus x, tady by byl sinus, tak jaký je obsah plochy pod... Žrotují obsah toho sinu. Ale opět spočítám stejným způsobem. Na sinus se vidí per partes, to D se vyhazuje na ten sinus a stále a to jde udělat. To je k
objemům a obsahům, podíváme se na plochy a délky. Mimochodem, měl bych zdůraznit ještě, že existuje ještě jeden způsob, jakým způsobem můžeme počítat obsahy ploch, protože my si můžeme zavést jiné souřadnice. Ty souřadnice se nazývají polární, já se k ním ještě vrátím hnedle. V zápětí. Opět si zase můžu nakreslit obrázek. Akorát je trošku zase větší. Mám nějakou křivku A a B. Tadyhle je křivka Y rovná se YX. YX. A já, dejme tomu, budu chtít délku této křivky. Tady je délka této křivky od A do B. Délka L. Jakým způsobem to získám? Snadná a jednoduchá písnička. L je součet diferenciálu délky. No, to je to samé jako předtím. Jak získám diferenciál délky? No tak, jakou proměnou já si zvolím? Tak, jedna z proměnných, která je ale velice ošemetná, je proměnná délky. To znamená, já tady, dejme tomu, že budu mít dynamickou proměnou S rovná se 0, která nám poběží po této křivce a vždycky, když jeden metr uběhne, tak ona se posune o jeden metr. A tak dále. To bychom ale museli znát vyjádření té křivky ne pomocí x, ale pomocí parametru s, neboli délky. To znamená, že když se ta křivka zvětší o metr, nebo o nějakou hodnotu s, tak poporoste o hodnotu y. Toto se nám bude hodit dále, ale i toto je vyjádření možné, které udává jednoznačnou křivku. S je parametr podél křivky. Pak by to bylo snadné, protože dl by bylo přímo ds, protože tadyhle samozřejmě jsem napsal něco špatně, ale no, stále píšu, že L je nějaká statická proměnná, já tady píšu diferenciál statické proměnné, ale rozumíme, co tím myslím. Pak by to bylo přímo ds, pak by to bylo s od té s, koncové sl a do toho nula, takže by to bylo přímo ten parametr v tom bodě. Ale tak to dělat nebudeme, protože tento způsob je těžký. Respektive ty křivky, pokud jsou takto zadány, tak je lehký, ale ty křivky většinou to zadány nejsou. Většinou křivky zadáváme pomocí parametru x. Podíváme se na to, jak to teda získáme. Podívám se tady na nějaké číslo x a podívám se, jak vyjádřit dl, respektive ds, to je úplně jedno, tady v tom případě to je ds stejné, když beru tento parametr, který popisuje křivku. Tady je dl. Pomocí dx. Tak, tadyhle, co jsem tady získal, tato hodnota je diferenciál y, protože zde máme y a zde máme hodnotu y, které se mění v závislosti na x. To je jasné, to je stejně jako předtím. Y a y se zvětší. To zvětšení je zase, když si představím y jako nějakou proměnou dynamickou, y se zvětší. Tady je její diferenciál. Tady aplikuji Pythagorovu větu. Dostanu teda tento výraz. A mohl bych i skončit. Tento výraz je jednoznačný a dává nám do souvislosti délku s délku křivky. Jenomže tadyhle je problém, protože já chci to vyjádřit jako něco integruji podle x, to znamená, aby ten výraz měl tvar s diferenciálem x. V tom případě já vytknu diferenciál x a dostanu, tadyhle ještě ty meze psát nemůžu, respektive můžu, ale jsou to xové meze. Najednou jsem to popsal parametrem x. A zde to udělám tímto způsobem se a a b. A tady bude odmocnina. A zde napíšu 1 plus dy lomeno dx na druhou dx. A opět tento výraz je výraz pro délku křivky. No, samozřejmě, člověk by si řekl, nějaké dotazy? Ne. Člověk by si řekl, no dobře, co jsem to tady vykouzlil a co se s tím dá jako dělat? No samozřejmě není to tak úplně jednoduché, tyto integrály se počítají většinou nejhůře. Jsou to velice integrály těžké a náročné. Můžu ukázat nějaký příklad tohodle, ale například, kdybych zvolil třeba integrál, tomu přemýšlím, aby nám to vyšlo docela jednoduše,
ono to asi nikdy nejjednodušší nevyjde úplně. Tyhle ty integrály jsou opravdu těžké a náročné na výpočet. Kdybych tam zvolil parabolu, y rovná se ax rovnou plus bx plus c, zvolím si to a mám délku paraboly, ale ten integrál je těžký. A kdybych to zkusil, by mi vyšel integrál typu po nějaké operaci jednoduché jako 1 plus x na druhou. To integrál si spočítáme později pomocí Eulerovy substituce. Ale můžu zvolit třeba jednoduchý příklad, například přímky, to je velice jednoduché. Ale až moc jednoduché, řekl. Tak co byste chtěli jako délku čeho? Kružnice. To je něco, co člověk vždycky jako chce spočítat. Jaká je délka kružnice? Ale samozřejmě délka kružnice se definuje už přímo pomocí čísla pi, takže to nebude nic nového. Ale já to i přesto udělám, abychom si opět dali do kontextu substituce v určitém integrálu. Kružnice má jakou, víte, jakou rovnici má kružnice? Pomocí x a y. Jakou? Když tady je poloměr r, tady je x, napoví mi někdo, yx rovná se co? Ví nebo neví nikdo? Analytická rovnice kružnice. Jestli nevíte, nevadí, já ji ukážu. Analytická rovnice kružnice se získá z Pythagorovy věty. Představím si tady nějaké x a tady y. Mám konkrétní x, jakým způsobem získám y? No jednoduše, podívám se na pravoúhlý trojúhelník a vidím, že x, y a r, r je konstanta, jsou z Pythagorovy věty, to znamená, že y je odmocněna r na druhou minus x. Na druhou. Velice jednoduchým způsobem já napočítám teď délku křivky. Já budu chtít délku celé kružnice, tak já si to udělám tak, taková moje finta, že ta délka kružnice je čtyřikrát délka tohoto oblouku. Čtyřikrát oblouček. Proč to dělám, abych si jednoduše ulehčil práci? Já tady najednou mám integrál od nuly do r. To je x, které se mění tady, to je to a a b, podle tamhletoho schématu. Odmocnina, ta je stejná, 1 plus dy na druhou, lomeno dx na druhou, takhle. dx. Otázka zní, ale kruci, co je tohle? Musíme dy lomeno dx nejdřív napočítat. Jaký je nejjednodušší způsob asi tento výraz dáme na druhou a uvidíme, co se stane. Když dám tento výraz na druhou, získám y na druhou rovná se r na druhou minus x na druhou. Vezmu diferenciál celé rovnice a získám 2y dy, opět stejná písnička. Jestli mi tady někdo řekne 2r dr, tak ho nejenom zaškrtím, ale i zadupu do země, protože to je statická proměna, takže diferenciál je nula. Minus 2x dy. Takže jsem jednoduše získal, že dy lomeno dx je minus y lomeno x. Samozřejmě, kdo by chtěl, mohl by diferenciál udělat už tady. Pak bychom si ale museli pamatovat diferenciál odmocniny. Diferenciál odmocniny je 1 lomeno 2 odmocněna z x dx. Toto dám na druhou. A přištu jedničku. Já už to udělám tady. Dám to na druhou a přištu jedničku a získám tento výraz, což já můžu rozšířit tady, že to je x na druhou plus y na druhou lomeno x na druhou. A teď si nejsem jistý, jestli to je vůbec dobře, protože to dobře není. Kde je chyba? Chyba je tady. Když dy je, tadyhle je totiž dx, a díky tomu dy je x lomeno dx. Takto. V tom případě tady to bude obráceně. X, y. A tady už je to stejné, ale tadyhle bude y. Čemu se rovná x na druhou plus y na druhou? Vždycky pro libovolné x. Čemu? To přece víme. Protože x na druhou plus y na druhou je r na druhou. Dosadím do tohoto vztahu tento výraz, to je on, ale po odmocnění, a mám tady r
lomeno y. Absolutní hodnota tam není potřeba, protože y je v tomto kvadrantu kladné. No, jenomže tady mám y a opět si musím pamatovat, že to je funkce x. Takže zde mám tedy 0r, r dx lomeno odmocnina r na druhou minus x na druhou. No, co je toto? Jakým způsobem vypočítáme tento integrál? Není zas tak úplně jednoduchý. Jenomže my se s ním popasujeme. Použijeme metodu substituce. Je to jedna z metod. Samozřejmě někdo by namítnul, že ano, je to jasné přeci, ten výsledek je r krát arcosinus. Ale pokud si nepamatujete arcosinus x lomeno r. Pokud si nepamatujete arcosinus, tak to nevadí. Samozřejmě, co jsem tady zapomněl, je všude napsat čtyřku. R-ko můžu vytknout taky. Já na další tabuli napíšu ten výsledek. Je vám to jasné? Je to triviální nebo není to triviální? Je to triviální asi. A tak. Pakování je matka moudrosti. Délka kružnice je dána jako integrál od 4 krát od 0 do r dr, ani jsem to opisovat nemusel, odmocnina r na druhou, x na druhou, takto. Samozřejmě, protože já jsem člověk, který už integrály počítal, hodně napočítal jich zkrátka, takže vím, co se tady má dělat. Já zvolím substituci x rovná se r krát sinus nějaké theta. Co to znamená zvolit substituci? Velice jednoduše. Vezmeme x, r sinus theta, hodíme to sem, uvidíme, co se stane. Samozřejmě, toto je x rovná se 0, x rovná se r. To znamená, já potřebuji ještě i ty meze transformovat. Integrační meze, hodně často lidé na to zapomínají, transformujeme integrační meze. Když x je r, tak kolik musí být sinus? Sinus musí být 1. Theta musí být v tom případě pi půl. Sinus je monotónní v 0 až pi půl. Takže r se nám transformuje na pi půl a 0 se nám transformuje na 0. Získám tady 4 krát 0 pi půl. Mohl bych použít i kosinus, ale pravidlo je, že ta funkce musí být one-to-one correspondence. Zkrátka, když sinus musí růst od hodnot 0 až pi půl, nebo klesat. Nikdy se nesmí stát, že bude třeba dělat tohle. Já, kdybych tady dal hodnotu třeba 5 pi půl, tak by to taky vypovídalo. Byl by to tento obrázek, který by končil zde. Ale bylo by to špatně. Protože dokonce čtyřem hodnotám odpovídá 1 x. To nechci. Důležitá poznámka. Kamarád v tom nedávno taky udělal chybu, ale ten udělal, myslím, že něco jiného v absolutní hodnotě, ale proč ne? Stane se, ale dá se co. No, tak já udělám tohle. A co zde mám? Pamatujete si ještě diferenciál tohoto? Tak, co jsem získal? 4 krát r na druhou, já r můžu vytáhnout, mám tady 4 r na druhou, r vytáhnu sem, r na druhou vytáhnu z odmocniny, mám tady 4 r, a pak tady mám 0 a pi půl, a tady mám najednou d sinus teta. Pamatujete si někdo, čemu byl roven diferenciál sin něčeho? To bylo co? Z té tabulky předtím. Ano, kosinus něčeho d něco. Pozor, nezapomenu ten diferenciál vnitřního parametru. Takže je to kosinus teta. D teta. Zde máme 1 minus sinus na druhou, ale to je stejné jako kosinus v tom intervalu bez absolutní hodnoty. To je stejné. Toto se nám zruší. A máme tady integrál diferenciálu, ten se zruší taky. Tohle jsem už mohl taky zkrátit, že to je 4r. Takže to je 4r a teta od 0 pi půl, a to jsem psát nemusel. Integrál diferenciálu a mám meze, odečtu meze, mám to. Takže zde mám 4r pi půl, což je 2 pi r. Klasický výsledek. Samozřejmě úhel je v radiánech, sinu, takže žádné 90 stupňů jsem tam nedával.
Počítáme si namátkově tento integrál. Velice zajímavý, bude se nám hodit později. Tento integrál se dá zobecnit. Toto se dá rozdělat na r minus x a x plus r, respektive, nebo minus minus r, pardon, x minus minus r, takhle, plus r. A ta funkce vypadá nějakým tímto způsobem. Ta funkce 1 lomeno r na druhou minus x na druhou vypadá nějak takhle. A myslím, že taky odpovídá řešení pravděpodobnostního výskytu částice, pokud je v oscilátoru. Tak zde je pravděpodobnost největší, pokud osciluje, a zde je nejmenší. Je to ta samá funkce. Já si tady napíšu obecnější integrál. Tak, jsem zvědavý, jestli někdo uhádne, čemu se tento integrál rovná. Samozřejmě a je menší než b. Tady musí být větší číslo, menší číslo, a zde musí být větší číslo, menší číslo. Čemu se rovná tento integrál? Tipne si někdo? Tak, můžete zkusit tip, já řeknu, jestli to je správně. Tento integrál závisí na a a b. A b jsou nějaká konstantní čísla. Ale výsledek je? Zkusíte? Někdo z vás? Budete překvapeni. Zase, člověk si musí pamatovat nějaké triky a finty a zajímavé substituce a jak ta integrál se samozřejmě spočítat dá. Já už to udělám za vás, jak se to dělá. Ta substituce, kterou zvolím, je velice, velice triková. Ale ukážeme si jenom příklad, tomu se to vrátíme. Je to a sinus na druhou, teta, ne, kosinus na druhou, pardon, kosinus na druhou, plus b sinus na druhou teta. Ne, ano, ano, správně, kosinus a sinus na druhou teta. To je velice podezřelá substituce. Čekám, proč bych to nemohl udělat? Já si můžu zvolit cokoliv. Dokud mám funkce, které jsou one-to-one correspondence, tak to udělat můžu. Pokud zvolím teta rovná se nula, tak jsem získal x rovná se a, a tady mám nulu. Takže x rovná se a. Pokud zvolím teta rovná se pi půl, kosinus pi půl je nula, a zde mám b, x rovná se b. To znamená, že a jde do nuly a b jde do pi půl. Výborně. To chci. Zde mi teda stačí napsat toto. A se dosadím to tam, všechno. D a sinus na druhou teta plus b kosinus na druhou teta lomeno. A tady si musíme poradit. Sami. X minus a. Čemu se rovná x minus a? X minus a je minus 1 a plus kosinus na druhou. Což je, co? To je minus sinus na druhou. Minus a krát sinus na druhou teta. Protože platí, že kosinus na druhou plus sinus na druhou je jednička. Takže zde máme v tom případě b minus a krát sinus na druhou. Čemu se rovná b minus x? To je samozřejmě větší než nula. Není problém. Taky jsme to tak zadefinovali. To je... mi někdo musí pomoct, to tam zase nevidím. B minus tohle minus tohle. Je. Vidí to tam někdo? Jednička minus sinus, což je kosinus, ano. B kosinus na druhou i, dosadím to tam, zkrátka tento výraz sem. Minus a kosinus na druhou. Dosadím jednoduše zase. Kosinus na druhou plus sinus na druhou je 1. Mám B minus a kosinus na druhou. Opět větší než 0 v kvadrantu 0 až pi půl. V prvním kvadrantu. Takže zde, když to odmocním, ten součin, tak mám b minus a, to je kladné, žádná odmocnina, absolutně to tam nebude. Pak mám tady sinus teta, kosinus teta. Heuréka. Proč heuréka? Protože čemu se rovná d a sinus na druhou plus b kosinus na druhou? Poradí mi někdo? D a sinus na druhou teta plus b kosinus na druhou teta se musí rovnat opět a je konstanta, diferenciál rozseparují do dvou členů součtu a mám tady a d sinus na druhou teta plus b d kosinus na druhou teta. Jenomže toto
vážení přátelé, můžu napsat ve formě dvakrát sinus teta, d sinus teta. Proč? Kdo mi řekne proč? To je velice jednoduché, už tady pětkrát padlo, myslím. Je to proto, proč to je? Proč to můžu udělat? Je to opět diferenciál něčeho na druhou, což je dvakrát něco diferenciál něčeho. Diferenciál sinus jsme taky viděli, to je co? To byl kosinus teta, nezapomeneme diferenciál teta. Kosinus teta, diferenciál teta. Ale zde máme diferenciál kosinu na druhou, takže opět, teď mi někdo diktujte, to je kolik? Dvakrát tam musí být. Diferenciál čeho? Dva kosíny, ano, ty tam jsou. A diferenciál kosínu. Výborně. A, diferenciál kosínu, co to je? Pamatujete si někdo? Ano, minus sinus teta diferenciál kosínu. Teda diferenciál teta, pardon. Takže tento integrál, já ho napíšu třeba sem, je roven. Tamhle máme od 0 do pi půl, já myslím, že to už to je zřejmé, teda jo, ale napíšu to. Diferenciál tamhle toho je dvakrát, to si tady vytknu, to je v obou případech stejné, sinus, kosinus, sinus, kosinus, stejné. A pak tady je a minus b. A to se mi zase nelíbí. A nelíbí se mi to z jednoho důvodu. Proč? Protože jsem napsal diferenciál x, ale jako a kosinus. Tady mám a sinus. Tak si to musíme přejmenovat. Tady uděláme b, tady uděláme a. A všude, kde vidíte a, bude b. A všude, kde vidíte b, bude a. Teď je to správně. Jinak mi to nedávalo smysl. B minus a. D teta nám zbylo odsud. Ve jmenovateli je ale taky B minus A. A taky tam je sinus teta D, sinus teta kosinus teta. Toto se zruší s tímto, toto se zruší s tímto, toto se zruší s tímto. A máme dvojnásobek integrálu pi půl D teta, což je 2 pi. Ne, kecám. Je to pí. Ano? Vysvětlím, one-to-one correspondence, to je nějaká bijekce, ta transformace, kterou já tady dělám, v tomhle tom x je třeba r sinus teta, tuto transformaci můžu udělat jenom v případě, když je ta funkce monotónní, to znamená, já pokud z x, z té původní proměnné integrálu, se transformuji do proměnné t, tím způsobem, že mám x rovná se xt, pak vezmu diferenciál, tak musím zaručit, aby tato funkce byla buď to rostoucí, anebo klesající. To je to one-to-one correspondence. To znamená, zde musí být monotonie. Monotonní funkce. Pokud budu chtít dělat, ale na opačnou stranu, to znamená tuto substituci, t je tx, to můžu dělat taky, pak to musím samozřejmě nějak vypočítat dál, aby to samozřejmě těžší, tak nepotřebuji nic. V uvozovkách samozřejmě. V kurzu matematické analýzy 1 se dozvíte na vysoké škole, které podmínky to jsou při inverze transformace funkce a tak dále. Nebudu zabíhat do větších detailů, ale zkrátka máme pi a jsme spokojení a šťastní a více se k tomu vracet nebudu, ale v tom případě mi řekněte, jenom tady napíšu takovou drobný integrál, který závisí, teď pozor, musíte si uvědomit, která proměna je která. Tento integrál je roven čemu? V tom případě. Čemu je roven tento integrál? Opět integruji v mezích 0 a x.
x ne v tom případě tady statická, pardon, dynamická, ale statická, protože x je v integračních mezích. Tam se nic nic nemůže. Uvidíme později, že ano, ale uvidíme, jak vám řeknu. Co tady to vyjde? T se mění od kolik? Ano, zase vychází pi. Tady má význam a je 0 a b je x. I když x, tam je taky dx, jo, ale tadyhle x má význam t, jakoby té dynamické proměnné. Ta je vždycky tady. Pozor, neplíst. Tohle nedává nikdy smysl. Ne. Nemůžu integrovat přes x a dosazovat x, protože to bych řekl, že dynamická proměnná je stejná jako nějaká statická proměnná. Teď dosazuju co? Tady to x se mění, tady to x se mění od nějakých hodnot. Tadyhle to teta se mění od 0 do 2 pi. Tady to x se mění kam? Do sebe? Nevím. Vždy takto. Nebo x čárkou. Rozlišit dynamickou a statickou proměnou je zásadní kamen úrazu všech úloh. Dobře, ten integrál se nám bude hodit. Mimochodem je to konvoluční integrál odmocniny z x. Konvoluci si zadefinujeme, je to snadný, docela. Až vám ukážu Z-transformaci. Inverzní Abelovu transformaci. To máme jasný asi, si myslím, no. Tak, teď budu potřebovat někoho zkušenýho, kdo mi to smaže. Kdo pak to je asi? Tak, a kdo mi maže co? Tak. Asi tohle to asi nebudu potřebovat. Navážu ještě dvěmi geometrickými příklady a pak se vrhneme dál. Dvěma geometrickými příklady. A zatímco se maže, asi uděláme pauzu. Budete chtít 5 nebo 10 minut? Můžete mazat pomalej, klidně. 10 minut, 5 minut. 5 minut. Tak, přestávka nám končí pomalu a vrhneme se dále. Já ukážu, co je na programu dalším v té druhé polovině. To bude, ukážeme si ještě další vzorce, možná moment stročnosti uvedu, jak se počítá, jednoduše, jako vidět si vzorce z tabulek, to každý student se v tom touží, ne? Ty tabulky má, teď neví, jak se to odvozuje, ukážu, jak se to dělá. Ukážeme si ještě, jak se dají aproximovat funkce řadami, jestli to stihne, doufám, že jo, a ukážeme si něco o diferenciálních rovnicích, které jste měli možnost vidět už možná na minulých přednáškách tady v PIKOSu, ale i jinde. Tak začneme. Ještě si ukážeme třeba obsah plochy. Rotační. Rotační plocha. Co to je? Opět si můžu představit tu naši funkci známou f, nebo yx tady v tom případě. A budu chtít, dejme tomu, spočítat plochu nějakého tělesa, které vznikne rotací nějaké funkce. Opět, zase budu používat Pythagorovu větu a ten integrál bude hodně podobný, jako tam bude dvojka, jako s tou odmocninou a x tam bude ještě. Mějme funkci y rovná se x. A opět rotační těleso. AB mezi x a rotační těleso zde. Já budu chtít počítat jeho povrch. Omezím se, toto zanedbám. To jsou nějaké disky. Vlevo a vpravo. Nějaké PB na druhou plus PA na druhou. Jeho povrch budu značit třeba taky S, ale můžu si značit třeba P, ale to je jedno. Opět suma dílčích povrchů. Jakým způsobem to rozdělím na ty povrchy je klíčové a kruciální. To je pleonasmus. Mimochodem, ale to je jedno. Zde mám, já jsem to možná zvolil blbě, to x si zvolím třeba zde, abych to měl jednodušší. Tady si zvolím nějaké x, tady je x plus dx. A já budu chtít spočítat, dejme tomu, že ds si zvolím jako plochu tady toho válce. Otázka je, jaká je plocha tohoto válce? To je
když ho rozříznu, tak je to nějaký dlouhý proužek. Jeho šířka je tato, to je ds, neboli odmocnina dx na druhou plus dy na druhou. A jeho délka je 2π, zhruba 2πy. X. V libovolném x se to samozřejmě mění. To je ono. Takže zde mám teda 2π, diferenciál si vytknu a stejným způsobem mám tady x krát odmocnina 1 plus dy lomeno dx. A tady lžu sám sobě. Y. Dx na druhou. Dx. Příklad je velice triviální a snadný. Co byste chtěli spočítat asi nejvíc? Tak příklad. Povrch čeho? Jsme ho minule i počítali pomocí diferenciálu objemu. Povrch koule. Povrch koule. Kouli jsme si, zase, já si můžu kouli představit jako funkci y rovná se yx. Ta vypadá nějak takhle. A já ten povrch rozdělím na dvojnásobek povrchu, který vznikne rotací této oblasti. Povrch S rovná se dvojnásobek integrálu od 0 do nějakého R. Y a tento člen, který ale víme, kolik je. Kolik nám vyšel z minulého příkladu pro funkci Y rovná se, ve koule je opět rotace kružnice, kolik nám vyšlo tento člen? Pamatujete si to někdo? Minus. Kolik by to bylo? Kolik, pardon, tento člen, ale to je... To bylo co? To bylo... Jsme vzali toto na druhou, vzali jsme diferenciál a vyšlo nám co? Tak, kdo to ví, odpoví. Bylo to... Tak, já to napíšu. Jestli to tam najdete. Velké R lomeno Y. Mhm. V tom případě Y se nám tady zkrátí. Máme tady R, to se nám taky zkrátí. A tady ještě písem zapomněl. Máme tady R, to se nám taky zkrátí. A tady nějaký průšvih. A, pardon, já jsem řekl, že ta plocha je dvojnásobek tohoto, takže tady musí být čtyřka. Mám teda toto, R tady vytknu a mám tady integrál dx od 0 do R, což je přímo R zase, integrál se zruší, rozdíl mezi R minus 0. To je ten jednoduchý případ AB dx je B minus A. Mimochodem to je samé jako minus A minus B a díky tomu je to minus BA. Integrační meze splňují to, že pokud je otočím, tak integrál se změní na záporný, ale tak to budu předpokládat, že budeme pak používat minimálně otáčení mezí, ale je to, jenom abyste věděli. Takže je to 4πr na druhou. Což je povrch koule. To bylo snadné. To bylo ještě snadnější než to minulé, protože žádná substituce není potřeba, to y se nám zruší. Tady, krásně. To mimochodem geometricky odpovídá tomu, že když nařežu bramboru ve tvaru koule, tak ty jednotlivé plochy mají stejný obsah. Všude. Ať vezmu libovolný řez. Ten obsah je RDR. Šířka krát R. Krát 2π samozřejmě ještě. Jdeme dál. Ten povrch samozřejmě zase si napíšu další vzorec, ta je ten docela dobrý. Další vzorec. Podíváme se na... Asi ta je sbírka vzorců, jak je můžu odvodit. Ale já můžu odvozovat tak různé věci. Opět, sami si zkuste, jak by to vypadalo povrch tohoto rotačního tělesa. Když vezmu povrch tohoto rotačního tělesa, ne takhle, když to otáčím tímto způsobem, ale takto, tak to vyjde úplně stejně, jako v předchozím případě pro objem s tím x, ale za y bude tohle. Takže tam bude x krát odmocnina na toto. Tuším, že to takhle vychází. Ano, vychází. 2y, 2pi, dx, ano, 2πx krát, ano, myslím, že to tak nějaké. Tak. Moment. Ještě ne moment, setrvačnosti, těžiště. Dám do závorky,
respektive dám průměr. Průměr je něco, s čím se často setkáváme a na co narážíme a někdy se i velice obtížně a komplikovaně počítá. Můžeme mít třeba tuto úlohu. Představme si, že lidé dojíždějí do práce ve městě, které je dokonale homogenní a uprostřed je jedna továrna. A všichni lidé tam jezdí, to znamená, tady z toho segmentu nám přijíždějí lidé, tady z toho segmentu nám přijíždějí lidé, tady všude. Otázka zní, jaká je průměrná vzdálenost, jak se dostanu do toho středu. Odpověď činí 1/3 poloměru toho města. Jakým způsobem to ale udělat? To si ukážeme, tohoto napočítat není tak těžké. Opět zase můžeme mít úlohu, kdy máme čtverec. A jaká je průměrná vzdálenost dvou bodů náhodně zvolených ve čtverci? Když má stranu 1, opět, jak se to dělá? Odpověď musí být matematicky jasně definovatelná. Ale jak to udělat? Zajímavá otázka, zajímavá odpověď. Průměr se definuje tímto způsobem. Já si můžu představit nějaké těleso. Těleso třeba M. A na tom tělese žije nějaká funkce. Ta funkce přiřadí nějakému elementu jeho objemu plochy, zkrátka nějakého jeho malému elementu, elementu toho tělesa. Já budu ho tomu elementu značit třeba M, tady to radši taky jako M, ale jedno úplně. Bude přiřazovat nějakou funkční hodnotu. F je z toho tělesa do reálných čísel a zde máme funkční hodnotu na tom malém elementu. Například třeba obarvím bramboru, tady nám test červenou barvu, pak to nechám třeba zaschnout a jak to slunce svítí, tak tady to bude třeba méně červenější, tady více, ale červená můžu třeba nějakým způsobem učíslovat ty barvy a mám funkci, která ploše té koule, nebo té brambory, přiřadí nějaké číslo reálné. Otázka zní, jaká je průměrná barva té brambory. Otázka je zajímavá, jednoduchá, ukážu. Průměr se definuje tímto způsobem. Pokud tady je nějaká barva, zase ta funkce, tady je ta barva menší, tady je ještě menší, tady třeba žádná není, jo, takhle, a různě barvy takové jsou na tom tělese, tak já chci ukázat, že průměr je taková hodnota, kde množství barvy na tom tělese já rozprostřu tak, že je stejné zde i zde. Potom průměr je jedna funkční hodnota. Když tu funkci označím písmenem F, nebo tu veličinu písmenem F, na tom tělese M, a já budu chtít znát její průměrnou hodnotu, budu třeba značit F s indexem M, toto je F s indexem DM, tak platí toto. Celková barva třeba na tom tělese, suma F DM přes těleso musí být rovná celkové barvě, když ta funkce je konstantní. To jsem napsal jenom tu podmínku toho průměru, zhruba řečeno. Takže se definuje průměr třeba známek. Opět mám známek a chci takovou známku, kdybych ji vzal několikrát vedle sebe, tolikrát jako ty původní, aby dostal stejné číslo. To je ono. Toto interpretuji, pokud ten objekt řežu na nekonečně málo částí, tak je to integrál fdm, dm, každému bodu přiřadím tuto hodnotu. Tady musí být přes těleso m, a tady musí být, a to je zajímavé, to samé. Toto číslo je ale konstanta. Takže já ho vytknu sem a dostanu tady fmm, protože integrál dm je m. A mám definici průměru. Ať se to zdá jakkoliv abstraktní, tak uvidíme, že toto myšlení nám pomůže řešit spoustu různých problémů a no, ne těch problémů, které asi člověk většinou řeší, ale zkrátka matematicko-fyzikálních problémů. No, tento integrál je na tom tělese M přes těleso N přes těleso M. Tohle je definice průměru, obecná.
jak se to dělá, rozkouskují to tam, kde ta funkce je konstant. Pozor, to DM nemusí být přímo nekonečně malá ploška ve tvaru čtyřuhel, nebo to čtverce třeba, nebo obdélníku. Tam může být třeba různé plochy a tak dále a tak dále. Stačí, aby ta funkce byla na tomto identicky konstantní, respektive zhruba konstantní. Jak se definuje těžiště? Co je těžiště? Mějme nějaké těleso a budeme chtít spočítat jeho těžiště. Tak těžiště, stejně jako jsme dokazovali ty vzorce tamhle, když jsme vzali nějakou geometrickou představu, pak nám to vyplivl nějaký vzorec. Teď to budeme dát naopak. Já vám těžiště zadefinuji. Představme si nějaké těleso. Tady bude těžiště. Těžiště. Představíme si nějaké těleso. A teď si představíme bod, ze kterého já se na to těleso dívám. Dívám se na nějaké jeho jednotlivé body. Vektor, který nám ty body všechny listuje, je dejme tomu vektor malé r. Jaká funkce nám to těžiště zaručuje, respektive na jakou funkci se teď dívám? Ta funkce je hmotnost. Já se totiž musím dívat, když se podívám na jednotlivé místo toho tělesa, na hmotnost. To je to, přes co beru průměr. To těleso je třeba velké M a jednotlivé části mají hmotnost malé M. Samozřejmě my víme, že mezi hmotností, mezi malou hmotností a malým objemem, který je na stejném místě, platí tento vztah, že ano. dm je rho dv, rho je hmota lomeno objem. Pokud je to těleso nehomogenní, tak se to musí počítat jako diferenciál. Tady je první příklad fyzikální aplikace diferenciálu, respektive integrálu. Hmota versus objem. Potom definujeme těžiště RT jako RN. To je definice těžiště. Těžiště je tedy průměrná lokace hmoty. Jednoduše řečeno, průměrná lokace hmoty. Neboli je to 1/hmota, to je to těleso je listováno svojí hmotou. Integrál přes hmotu, tady jsem to naznačil spíše malé m, tady taky malé m, ale je to jedno, krát průměrná poloha té hmoty. Pokud je těleso homogenní, to znamená, ono má hustotu stejnou, tak je jedno, jestli se dívám přímo na tu hmotu, nebo na objem, když rho je třeba jednička, si tomu představit, že to můžu libovolně škálovat, tato rho je konstanta. Tady se to rho objeví taky, m rho v, tady je d, d m rho, a zde bych dostal tento vztah, rho je konstanta. Takže dostanu 1/v, integrál, a zde je to vlastně objem, už se můžu dívat, r, d, v. Tento integrál je hodně klíčový, zajímavý a dá se s ním počítat těžiště objektu. Samozřejmě já jsem teď možná vágně mával rukama, otázka je, dobře, takhle co teď, jako já chci něco s tím taky spočítat, ne? Chci s tím něco spočítat, tak s tím něco spočítáme. Já když jsem si hrál jednou, vystřelil jsem si kruh z papíru a díval jsem se, kde leží jeho těžiště, pokud ten kruh je homogenní. To ležiště je v jeho středu. Jenomže pokud to těžiště není v jeho středu, teda pokud ten kruh není plný, ale je třeba, je to jenom půl kruh, kde leží těžiště půl kruhu? To je otázka. Kde je střed půl kruhu? Jinak formulovaná otázka. No, je to zvláštní, ale dá se to vypočítat a velice jednoduše. Podíváme se na to, jak se to dělá. Ze symetrie problému vidíme, jo, tady si třeba napíšeme těžiště půl kruhu, ale ze symetrie problému vidíme, že to těžiště musí ležet na ose y, když si označím toto. Tady je osa x. To znamená, já potřebuji znát průměrnou polohu y jednotlivých elementů toho tělesa. To těleso já si nasekám na malé objemy, kde já, tohleto r je taky d, jo? To znamená, tohle ten index znamená, že to je průměrná poloha nějakého mé části. Já jsem si mohl tu část vybrat, jakkoliv jsem chtěl. Ne, upřímně, nemusí to být přímo nekonečně malá.
zvolím tamhle DV. Já si teď rozdělám tadyhle tenhle tento útvar na jednotlivé části, které jsou vertikálně seřazeny, a průměrná poloha, dejme tomu, že já je označím, musím samozřejmě ty části označit nějakou dynamickou proměnou. Je mnoho způsobů, jak to dělat, a asi jedna z těch, kterou budeme používat, asi je ta, že já si označím tu proměnou jako třeba y. Tadyhle je nějaký element, opět se tady nepočítám, ten element má výšku, dejme tomu y. Element má výšku y, tam se k němu dostanu. Jaký je jeho objem? Tak jeho objem se dá jednoduše spočítat, nebo tadyhle v tom případě to není objem, tady je to plocha. Tady má V význam plochy, nespecifikoval jsem, jaké jsem dimenzi. No, tady to není jasné, jestli to je plocha nebo 3D, ale je to jakkoliv aplikovatelné. Ta plocha tohoto útvaru je, jak se dá zjistit. Tak to se dá zjistit velice jednoduše. Ne? Je to tato délka x dvakrát a musím to vynásobit dy. To je vzdálenost nakouskované té proměnné, která nám listuje ty jednotlivé segmenty. To je obsah tohoto. Jaká je průměrná vzdálenost, dejme tomu, já to budu počítat to těžiště od osy x, do toho jednotlivého elementu? To je kolik? To taky víme. Jo, když mám y-nový proužek, tak průměrná vzdálenost do jeho těžiště, to je tady, je přímo y. Takže r, tamhle ten vektor nemusí být, když jsme v jedné dimenzi tady, jakoby, no v jedné dimenzi, já počítám x, x počítám y, x počítat nemusím. Je r, d, tady můžu třeba značit rds, to je jakoby průměrná vzdálenost mého elementu ds, se rovná, tady to je přímo y, protože y-nový element, y-nový proužek, opět stejným způsobem, je y. To znamená, že průměrná hodnota teďkon y-nové těžiště, je z definice 1/s, integrál přes plochu, průměr, zadefinovali jsme si jako těžiště, je průměr polohy. Takže těžiště je průměr polohy se definuje tamhle tím vztahem. 1/ ta mohutnost, na které ten množený listována něčím, což je obsah, y, a tady bude ds. Rovná se. S víme, kolik je, to je pi r na druhou, když poloměr si zvolíme jako r. Tadyhle je r-ko. Tak je to 1/ pi r na druhou, půl, to je obsah kruhu, 2/2. Krát integrál, víme, co je ds, to je 2xy, tady bude dvojka taky, tak se tady dám nějak, ta dvojka tady bude dá čtyřku, xy, a tady bude dy. A y běží od nuly do r. To je statická proměna, je tady y má meze, y běží od nuly do velkého r, 0r. Počítáme dál. Tak, my známe, jakým způsobem vyjádříme. Potřebujeme vyjádřit x. Jak to uděláme? To je snadné. Protože víme toto. Víme, že x rovná se odmocněna r na druhou minus x na druhou. Opět, jsou tady dvě metody, které můžu udělat. Buď to já najednou zvolím xy dy, anebo zvolím substituci, že já najednou budu listovat ty elementy tímto způsobem. A já pojedu x je 0, mám tento, x je tady, mám tento, x se zvětšuje, mám tento element a takto. Ale já je zalistuji pomocí y. Výborně, děkuji za poznámku, tady má být samozřejmě y. Opět, stejným způsobem, já si tady dám tento výraz na druhou a dostanu tady r na druhou minus y na druhou. Opět si udělám diferenciál 2x dx rovná se. Opět tady někoho zaškrtím a zjedu pod země, když nenapíše nulu, r proměna statická, minus 2y dy. Tak, tady vidím, že já potřebuji nahradit co? Tak co je mi jako příjemnější? Tady opět si můžu představit, že já listuji jiným způsobem, že já listuji ne takto, ale já listuji podle x, tak já si můžu y dy nahradit x dx a jsem na tom mnohem jednodušeji.
Protože nahradit si x tímto výrazem, samozřejmě taky by to šlo. Ten integrál je samozřejmě těžší. Teď to ale pozor, tadyhle ty meze jsou v y, a teď musím transformovat. Tady bude teda y. Já si tu dvojku tady půjčím s dovolením. Ne, dvojku nepůjčím si, protože tady ty dvojky nejsou. Ty se zruší. Takže y je v tom případě x. Takže tady bude x na druhou dx s mínusem. A toho mínus se elegantně zbavím. Protože když y je nula, čemu to odpovídá? X rovná se r. Tady by bylo formálně r. A když y je r, tak x je formálně nula. Teď ty meze prohodím a mínusu se zbavím. Tady by bylo jakoby mínus a mínus, ale udělal jsem to takhle na schvál, abych to tam neměl. Výborně, co je toto? X na druhou dx jsme si v minulé přednášce ukazovali, že se nás shrnou do jednoho diferenciálu. Jakého? Pamatujete si někdo? Libovolná mocnina na n-tou je x na n-tou plus 1 lomeno n plus 1 d. Nutné si pamatovat. Takhle se shrne mocnina druhá, kde n je samozřejmě 2. Takže je to d x na třetí lomeno 3. Podívejte se do těch materiálů, vlastně se k tomu nebudu. Takže zde máme dx na třetí lomeno 3, d se si integrálu zruší, zase, možná bych to dokázal, použiju si třeba, jedna metoda je x na druhou krát x si napíšu, a to d si najednou podle Leibnizova pravidla napíšu sem na to, pak na tohle, pak to sečtu a vyjde mi trojnásobek x na druhou dx. 4 třetiny pi r na druhou krát, dosadím r už nulu nedosazuju tady, r na třetí a mám, že to je 4r lomeno 3pi. Což je krásný a elegantní výsledek. To je nádhera úplně. Voilà. Mimochodem, tenhle ten výsledek bychom mohli získat ještě jinak. Ukážu jak. To je taky taková pěkná bomba, která se občas hodí, když počítáte zajímavé věcičky. Samozřejmě můžete se spočítat třeba doma, jakým způsobem by se udělalo, kdybych... Taky samozřejmě můžu udělat to. Jenom taková... Taková poznámka na okraj. Já ty elementy můžu listovat ne jako tyto jednotlivé řezy, ale jako, dejme tomu, jednotlivé půlkruhy. To je zajímavý strašně. To je velice zajímavé. Já to jenom nastíním, jak by to vypadalo. Kdybych to řadil takhle a ukazuje se, že se z toho dá ledascos získat. Konkrétně těžiště půlkruhu. Ne, půlkružnice. Půlkruh už máme. Máme půlkružnici, pak se vrátím k tvojím větám. A já zase budu hledat její těžiště, ale tentokrát to budu dělat tak, že já si tu kružnici rozdělím do takovýchto segmentů. Totiž ještě budu hledat takhle. Abych zase mohl počítat těžiště yt, tak potřebuji znát 1 lomeno s, integrál yds, ds, to je klasika, to je stejné. yt bylo ys a ys znamená y průměrná hodnota přes plochu s, která se definuje jako 1 lomeno s, integrál yds, ds. To je tamhle ten vztah. Jenom za y je f a za m je s. Teď se podívám a vidím, že já si to ds zvolím třeba takhle a zase můžu listovat ty elementy y tímto způsobem. Podívám se tady, ale teď to bude zvláštní. Protože čemu se rovná to ds? To je, dejme tomu, že y je vzdálenost odsud, sem, to bude takhle y, která je stejná mimochodem jako tady, a ds bude tady rovno čemu? To je obsah tohoto útvaru, což je jakoby mezikruží, které rozpůlím dvakrát. Když to natáhnu si takhle, takže je to obdélník, který má
šířku dy, ta šířka, která je nahoře a dole, stejná jako vlevo a vpravo. Ta šířka je dy. A ta délka je 2πy lomeno 2, takže πy. Toto. Teď potřebuji najít yds. Co to je? To je přesně těžiště takovéhoto drátu. To těžiště ale neznám. Já znám těžiště kruhu, jakoby půl kruhu. Kruhu znám, to je triviální. Půl kruhu taky, to je 4r lomeno 3π. Ale těžiště půl kruhu, těžiště jednotlivého elementu nějakého drátu neznám. Ale vím, že platí tohle, vážení přátelé. Když se podívám na poslední půlkruh, tak dejme tomu, že jeho těžiště půlkruhu, označím se ho jako y0. Tak když já zmenším dvakrát ten útvar, tak těžiště útvaru, který je dvakrát nižší, má těžiště samozřejmě dvakrát níž. To je nějaký zákon lineárity. To znamená, že to těžiště je lineární v y. To znamená, že yds musí být lineární funkce v y, to je triviální, jednoduché, krát nějaká konstanta alfa. A tu zvolím tak, aby pro r to vycházelo jako y0. Takže y0 lomeno r to musím udělat. Protože když zvolím za yr, dostanu tady y0 a mám yds pro y rovná se r. Y se tady mění od 0 do r. Jakoby. Tady je r velké. Opět si napíšu tady ten integrál. Integrál yds bylo y0 lomeno r. Tady bylo ds, které je pi kráte y krát ds, dy, promiňte. Teď toto vyjádřím tady a mám tady i pi a pi se ruší tadyhle. A tady budu mít 2 lomeno r, 2y0 lomeno r na druhou, na třetí. A integrál y dy. To je stejný integrál jako tamhle, který je mimochodem taky r na třetí lomeno 3. Stejný integrál, stejné věci se opakují stejně, když v různých problémech. To se tedy rovná 2y0 lomeno 3. To je hodně zajímavý výsledek a víte proč? Protože, aby nám to vyšlo stejně, tato kvantita musí být stejná jako tato kvantita. A z toho získám triviálně, že y0 je 2r lomeno pi. Neboli těžiště takovéhoto segmentu jednoho leží, kdybych natáhl tadyhle nějaká lanka a pověsil to za to, tak to bude držet v tomto jakoby imaginárním bodě té podkovy. Je to 2r lomeno pi. Jasné? To je bomba, ne? Odvodíme si takzvanou první papovou větu. Samozřejmě dá se odvodit i druhá papová, třetí a tak dále. Druhý způsob, jakým způsobem můžeme řešit těžiště. Představím si toto. Představím si, že mám nějaký útvar a já ho teď takhle vezmu a budu ho rotovat kolem osy x, tím mi vznikne nějaký, dejme tomu, taková zvláštní pneumatika zkrátka. Tento útvar budem ho třeba značit M, ale jakkoliv ho můžu značit třeba tím písmenkem S, aby to bylo jasné, že to je nějaká něco plochého. Jakým způsobem napočítám jeho těžiště? Tak jeho ypsilonové těžiště od té osy yt napočítám tak, opět stejným způsobem, že je to ypsilon s indexem S. Neboli je to 1 lomeno S krát integrál ypsilon krát ds přes to těleso S. To je jasné. Nyní se podíváme na toto. Představíme si, jakým způsobem počítám plocha toho tělesa je samozřejmě S. Nyní se podíváme na toto. Představíme si, že ten objekt zrotuje kolem do kolečka. Jaký je objem celkového rotačního tělesa, který vznikne touto rotací? Opět stejným způsobem, jako to, jak jsme si rotovali tou funkcí F. Opět si to načrtnu. Já si zvolím nějaký element té plochy, ten si zarotuji. Tady si ho zarotuji takhle. A objem rotačního tělesa V se dá spočítat jako integrál dV. Opět stejná písnička. Kterýž to je
Toto je zase nějaký, dejme tomu, válec, nebo jakoby meziválcí, jo, nějaká hranolka okrouhlá, která má průřez DS, která má průřez DS a, pardon, to je možná trochu jako předčasně teda, ale je to jasné, kolik vychází zhruba ta délka tohoto útvaru. Je to vlastně, dejme tomu, já si to můžu představit jako třeba nějakou hranolku. Když já si ji takhle natáhnu, tak ta hranolka je nějakého takového tvaru a ona má průřez DS, takže to je nějaký hranol, dejme tomu, a výšku má 2πy. To je délka té kružnice, která vznikne pro jedno konkrétní y, které je y, zalistuji tady jako y, jsou samozřejmě všechny body toho tělesa. Tady taky y, ds, ale to ds samozřejmě se mohlo zvolit jinak, ale tady je samozřejmě y, ds. Y pro všechny konkrétní body. Takže tady lens mám, že to je 2πy, ds. A když to porovnám, tak získám takzvanou druhou Pappovu větu. Neboli, že to je stejné. Když DS zvolím jako malé obdélníky, to taky můžu udělat, tak jejich těžiště je přímo uprostřed, což je stejné jako tady. Získám první Pappovu větu ve tvaru 2πyt kráte S rovná se V. To je zajímavá věta, velmi. Teda nám říká, že když máme nějaký útvar a neznám jeho těžiště, ale znám jeho plochu a objem rotačního tělesa z něj, tak pokud to vydělím a vydělím dvěma pí, těžiště spočítám. Nebo pokud znám těžiště, například v trojúhelníku je to třetina, rotují trojúhelník, tak znám objem kužele například. První Pappova věta nám dává do souvislosti délku tělesa a povrch tělesa, který vznikne rotací, což se ukáže úplně stejně, akorát ten obrázek nakreslí třeba takto. Že si nakreslím nějaký útvar, nemusí být nutně uzavřený, může to být nějaká křivka, třeba odsud sem. Zase si zalistuji jednotlivé elementy, si zalistuji a potom zrotuji a je to stejné. S se mění v L a V se mění v S. Příklad, jednoduchý. U koule, jak to vypadá? Představíme si opět ten samý příklad. Mám půl kruh, ten zarotuji a tady je těžiště toho útvaru. Rotuji ho podle této osy, stejně jako tady v tom případě. Musí mi platit Pappova věta, neboli že 2πyt kráte povrch této oblasti, který je πr na druhou lomeno 2, to je polovina kruhu, se musí rovnat objem té oblasti celé. Ale co je objem zrotovaného půlkruhu? Co to je? To je? Co je objem zrotovaného půlkruhu? Jak je dostanu těleso, když zrotují půlkruh? Dostanu kouli. A koule má objem 4/3 πr na třetí. Upravím to a získám tento výraz. Jiná aplikace Pappovy věty. Objem a povrch toru. Co je torus? Torus je nějaká pneumatika. Nějaká, zkrátka, no, pneumatika není to moc dobré. Zvolím si, dejme tomu, nějakou kružnici, která, nebo kruh, to je jedno konkrétně, která má vnitřní poloměr, to je poloměr do jeho středu R, a ten vnější poloměr, respektive ten menší poloměr, nemusí být úplně menší, no vždycky menší, no tak to je jedno, aby to byl nějaký rozumný torus, jako malé R. A já ho také zrotuji kolem a dostanu tento útvar. Nějaká anuloid se mu taky někdy říká. Takovýto útvar zkrátka. Když chci jeho objem spočítat, tak to udělám velice snadno. Objem se spočítá jako 2π. Tady rotační osa je tato a já chci těžiště jaké je těžiště této oblasti? To je kruh a my víme, jaké je těžiště kruhu. To je přímo ve středu. Vzdálenost od rotační osy je tedy kolik? To je
to je tadyhle, jsme zadefinovali jako velké R. Správně. Vapí R. A povrch té oblasti, nebo obsah té oblasti, této, kterou rotuji, je pi R na druhou. Malé. Takže je to 2 pi na druhou R, R na druhou. Objem toru. Povrch toru. Je opět 2 pi. Teď si zvolím tuto křivku, jako tu, kterou budu rotovat kolem do kolečka. Tam má těžiště na stejném místě, opět je to těžiště nějakého drátu, který je symetrický uprostřed, takže opět R. A délka, to já chci povrch, tak musím odejmen z níž, délka toho je 2 pi malé R. A mám 4 pi na druhou R a malé R. Bonus. Pokud bych spočítal polokouly a těžiště polokoule, které vychází jako 3 lomeno 8 krát R, tuším, nepamatuju si přesně. A potom bych ve čtyřech dimenzích zarotoval tuhle půlkouli, mám objem hyperkoule. Pomocí Popovy věty bych snadno spočítal, jak se to dá udělat. To těžiště vím, to jsem ve 3D. Povrch taky vím, teda objem polokoule taky vím, ale objem hyperkoule, to nevím. Ale Popovy věta mi to svazuje a mám 2 pi na druhou velké R na čtvrtou. Objem hyperkoule. Tak. Další aplikace, samozřejmě tohle by se samozřejmě dalo spočítat i více způsoby a další příklady bychom mohli dělat, ale to dělat budeme. Moment setrvačný. Teď se odkážu na přednášku mého kolegy, který se momentu setrvačném zabývá fyzikálně, my si jenom ukážeme jenom jeho integrál. Moment setrvačnosti je, se definuje, dá se ukázat a dokázat, jako, když mám, co to mimochodem je, mám nějakou osu a těleso, které rotuje kolem této osy. Jak spočítám moment setrvačný? Spočítám ho jako integrál a teď, tady to vážení přátelé je zajímavé, tady bude R a tady bude D. Takhle. Za prvé, moment setrvačný je veličina aditivní. To si pak ukážeme, kde se dá využít. Takže dá se spočítat jako integrál diferenciálu J. A diferenciál J je element momentu setrvačného. Element momentu setrvačného je poloměr, nebo vzdálenost od osy rotace třeba omega, k jednotlivým elementům toho mého tělesa. Tělesa, které listuje se svojí hmotností. Na druhou, tady by mělo být dj, ale napíšu dm, ale ten poloměr není těžiště. To není těžiště. To je setrvačný poloměr. Respektive setrvačná vzdálenost. Kráte dm. A tady by mělo být dm. Toto je definice momentu setrvačnosti. Průměr projekce do osy, takhle jakoby kolmého směru, kolmice osy omega. To zní opět abstraktně, ale ukážeme si, že z té definice se dá hledat, co spočítat. Co byste asi chtěli spočítat nejvíce? Moment setrvačný jako tělesa. Setkali jste se na střední škole s momentem setrvačným ve fyzice? Nebo ne? Setkali. Který moment vám dělal největší trable? Proč to tak zrovna je? Asi. Který to byl? Asi moment setrvačnosti čeho? Mě vždycky fascinoval moment setrvačnosti koule. Proč je to 2 lomeno 5 krát m velké r na druhou? Proč? Ukážeme si. Opět ten problém musím rozkouskovat. Vezmu si kouli. Moment, samozřejmě vy si doma udělejte cokoliv chcete. Moment setrvačnosti rotace Bernoulliovy lemniskáty. Co ho dovráčí? Moment setrvačný koule. Tady máme kouli.
A my ji budeme otáčet, samozřejmě Steinerova věta nám dokáže říci, jaký máme zatroušenosti koule kolem libovolné osy. Koule je symetrická kolem všech os, ale my to budeme dělat skrze osu, která prochází osou přímo samotné koule. Je identická s osou symetrie. Nějaká, no takhle. Tadyhle je, dejme tomu, osa symetrie té koule a kolem ní budeme rotovat naši kouli, která má zase hmotnost m, takže se zalistuje. Podíváme se teď na to, jak to tady nám vypadá. Moment setrvačný my spočítáme podle tamhletoho vzorce jako integrál diferenciálu momentu setrvačného. Já to nebudu se rozvádět k tomuhle, ale kdybych, proč jsem napsal tohle a ne tohle jako první? Kdybych tu kouli chtěl řezat na jednotlivé disky tímto způsobem, vertikálně, tak bych musel R vzít ne R lomeno třema, jakoby, nebo těžiště toho jednotlivého disku, to by bylo nula přímo. Ani průměrnou vzdálenost k libovolnému bodu tomu disku, to by bylo třeba nějaké R lomeno třema. Ale musím vzít R lomeno dvěma. To je vlastně setrvačný poloměr. Ale o tom později, to je tady to index J. Já to budu dělit tak, aby to bylo jednoznačné. Já si kouli rozdělím na takovéhle válce. Kouli si rozdělím na válce. A opět, jak to tady vychází. A ty válce budu listovat podle nějaké proměny. Budu si je listovat třeba opět proměnou, můžu zvolit třeba proměnou Y, ale je to úplně jedno. Opět musím najít tu korespondenci jedna ku jedné, musím jednomu tomu útvaru přiřadit jeden element. To znamená, že Y, když jsem tady venku, tak mám velice malý válec, to je jakoby tento, a pak se zvětšuji a jdu sem a jdu do tohoto bodu. Mohl bych samozřejmě zvolit tu proměnu jako úhel a počítat za diferenciály kosinu. To dělat nebudu, ale mohl bych, ale zjistím, že mi integrál sinu na pátou, který se počítá těžce, pokud neznáte funkce beta. Takže, jak to tady vychází, nebo nejenom funkce beta, tak to je jedno. Tady to vychází takto. R na druhou se bude rovnat x na druhou. Zhora to pak převedu na y. X na druhou. Čemu se rovná dm? Dm se rovná hustota, já to beru pro homogenní kouli. Hustota krát dv. Dv je objem. Objem tohoto jednotlivého elementu já spočtu jako objem meziválcí. Takže to je třeba, když to rozříznu, je to nějaký obdélník, který má ještě tloušťku, takže kvádr, s délkou 2πy, ne, pardon, 2πx, takhle, 2πx, to je tahle délka, 2πx, kráte, já tady mám co? Tadleta dimenze, která je 2y, kráte 2y, kráte co? Tloušťka tady toho segmentu, která je x. Já to budu listovat podle x tady, ne podle y. Tak, a mám můj integrál. Což je integrál zajímavý a dá se napočítat hezky, nebo se nedá napočítat hezky? No já, jestli bych to nebylo lepší to napsat opačně, ne, nebylo by to lepší, ale y tady napíšu jinak. Takže to udělám, ano, udělám to takhle. Tohle je dobře, samozřejmě, ale já teď musím udělat to, že to budu listovat podle y. Takže já musím nahradit dx podle dy a uvidíme, co se stane. Nic, co tady dělám, není nic vám neznámého. 4 pi rho, integrál, y je 0 a tadyhle y je 0, tady y je tady r. Takhle zalistují všechny ty jednotlivé shelly. Shells se jim říká. X na třetí d y dx. Tak, já vím, že x na druhou se rovná r na druhou minus y na druhou. Tedy x dx opět stejným způsobem je minus y dy.
bude se mi to tady k něčemu hodit? Může, ale tady budu mít co? Tady budu mít 4 pi rho dx, tady si x dx si nahradím y dy, a tady bude teda y na druhou dy. To minus tam sice je, ale je tam z toho důvodu, že já jsem tady nejdřív listoval podle x od 0 do r, to bylo moje první listování, tady ten diferenciál je od x, takže tady by to mělo být podle x je od 0 do r, x je r, a pak ty meze se otočí. Tadyhle je x a x běží odsud až sem. X pro 0 má tento jakoby malinkatý váleček, x se zvětšuje, x je od 0 do r a tomu odpovídá y je od r do 0, tam se to otáčí. To tam nebude. Od 0 do r. Což se rovná. Y na druhou, vím, co je. Y na druhou je x na druhou minus r na druhou minus x na druhou. 4 pi rho od 0 do r. X na druhou, y na druhou je r na druhou minus x na druhou. Za domácí úkol, respektive domácí úkol, já nevím, jestli to mám dělat, ale tento integrál se dá vyjádřit, není to zase tak úplně těžké. A vyjde to, dvě patnáctiny kráte r na pátou. Jak na to přijdeme, je to velice jednoduché a triviální. X na druhou r na druhou dx se dá napsat jako r na druhou lomeno třema dx na třetí lomeno dx na třetí. X na druhou je x na čtvrtou krát dx. Opět si vzpomenu, že x na čtvrtou dx je 1 lomeno 5 dx na pátou. Obecnější pravidlo toho d. A tím pádem z toho získám 1 třetinu minus 1 pětinu, což jsou 2 patnáctiny, krát r na pátou. Čemu se rovná rho? Rho je hustota, která je homogenní v této kouli, takže to je přímo hmotnost koule děleno objem koule. Takže m lomeno 4 třetiny pi r na třetí kráte 2 patnáctiny r na pátou. No a kdybyste chtěli si s tím hrát trošku, tak trojka a patnáctka dá pětku, já škrtnu trojku a jedničku, to je pěkné krácení. Čtyřku a čtyřku, pí a pí, trojku a z pětky udělám dvojku a najednou mám dvě pětiny mr na druhou, jak jsem sliboval. Vzorec pro moment setrvačnosti koule. Tak, tohle to možná smažeme, nebo máme ještě jednu tabuli, nemáme tabuli volnou, tak já poprosím o asi smazání a dáme ještě jednu pauzu. Tak bez pauzy. Dobře, bez pauzy. Zasíme. Ano. Jo, já se zeptám posluchačů. Tak mám to tady vypnout zvuk, můžu? Na chvilku.
Tak, krátká poznámka k povrchu hyperkoule. Získal bych ho tak, že derivuji objem hyperkoule. Kdo by si to chtěl propočítat, ty tři osminy? Nebo něco takového. Nyní se podíváme na rozehrátí, spočítáme si jeden určitý integrál, pak půjdeme dál rychle, ještě něco zkusíme, nějaká kouzla a čáry. A uvidíme. Uvidíme. Znáte všichni binomickou větu? Znáte. Odvodíme z ní možná Taylorův vzorec. Ale spočítáme si integrál. Příklad na určitý integrál. Example. Tento integrál je z jedné norské příručky o integrálu. A my si ho zkusíme spočítat. 1 plus x na čtvrtou. My jsme minule viděli integrál 1 lomeno 1 plus x na druhou. Ten vyšel pi. Tento vyjde podobně. Ale ne úplně tak jednoduše. Tak jednoduché to úplně nebude. Bude tam nějaká odmostina ze 3. Tak, já co teď udělám? Já vidím, že ta funkce, co tady dělám. Řekl jsem, že pokud mám určitý integrál, tak přímo má reprezentaci sahu plochy, která je reprezentovaná křivkou, nebo obsahu pod nějakou křivkou. A ta křivka je 1 lomeno 1 plus x na čtvrtou. Ta funkce je symetrická, v x je to vidět, je to sudá funkce, která je klesající v nekonečnu a i v minus nekonečnu. Tyto integrály, tyto funkce mají takový zelenový tvar, stejně jako funkce Gaussova. Já vím, že to je symetrické, tak já si to napíšu jako dvojnásobek dvou integrálů. Jednoho od nuly do nekonečna a druhého ten samého. Ale já to napíšu velice chytrým způsobem. Jako integrál od nuly do nekonečna, protože to je obsah plochy této, to je on, plus té samé. Protože bych to asi udělat nemohl. Tak. Ten trik, který se mi velice líbil a já vám ho ukážu, protože se mi zdá, že to jde, je to velice jednoduchá úroveň toho triku, je udělat substituci x rovná se 1 lomeno y. X rovná se 1 lomeno y. Teďkon, já se vás ptám, čemu se rovná dx, protože tam budeme dosazovat do toho druhého, do prvního ne. To se rovná d 1 lomeno y. To je co? Čemu se to rovná? Pozor, to by byl d ln. To bych dělal integrál. Jak se to dá spočítat? D 1 lomeno y. Tak. Ano. Kolik to je? Tak opět, já můžu vlastně udělat jenom rychle na mátkově. 1, 0 je d jedničky, to je konstanta. A podle Leibnizova pravidla je to toto. Rozdělám si y a 1 lomeno y jako jednička. Teď si tady napíšu dy k tomu, toto tady nechám, a y a d toto. A z toho mám, že d 1 lomeno y je minus dy lomeno y na druhou. To je vidět. Rovná se. Tady mám integrál od nuly do nekonečna dx lomeno 1 plus x na druhou, na čtvrtou, pardon. A tady mám co? Tady nahradím všechno za všechno. Tady udělám integrál. A ty meze jsou jak? Když x je 0, tak kolik musí být y nekonečno? Tady je formálně nekonečno. Tady je 0. Když x je 0, tak y musí být nekonečno. Kladné. Já to dělám na kladné ose. Tam je to one-to-one correspondence. Otočím meze a zapomenu to minus. To je ten jednoduchý trik. No, trik to není, dělá se to často. Minus tak zapomenu a dosadím za dx jako dy lomeno y na druhou, to napíšu sem, a tady bude 1 plus 1 lomeno y na čtvrtou. Tento integrál, já když si upravím, roznásobím to y na druhou a tady ještě přidám y na druhou 1, mám tady y na čtvrtou. A tak toto, já
když to upravím, tak mám tadyhle 1 plus y na čtvrtou. Jak se jmenují ty proměnné, mi nikdo zakázat nemůže to přejmenovat na x. Za y budu psát x. A když to sečtu, tak já tyto integrály mohu sečíst dohromady. Integrál je aditivní. Takže já mohu napsat, že to je integrál 0 do nekonečna 1 plus x na druhou dx lomeno 1 plus x na čtvrtou. Zatím jsem s tím moc neudělal, není tam nic vidět. Ale uvidíme. Protože já teďkon tuto celou kvantitu vydělím x na druhou. Dostanu 0 nekonečno 1 plus 1 lomeno x na druhou dx lomeno, a tady by mělo být 1 lomeno x na druhou plus 1 x na druhou. To se zajímáte o reciproké rovnice. Tohle je to, co je svatý grál toho všimnutí si, jak se bude takové ta věc řešit. Kdybych řešil reciprokou rovnici. Toto se totiž dá napsat jako 1 lomeno x minus x na druhou plus 2. Když to roznásobím, mám tady 1 lomeno x na druhou plus x na druhou, toto je minus 2 plus 2. Jenomže, když vezmu d tohoto výrazu, já to napíšu jako x minus, aby to bylo stále kladné. Když vezmu d x minus 1 lomeno x, co dostanu? Dostanu dx. A co je d1 lomeno x? To je minus a minus dá plus 1 lomeno x na druhou dx. Což je přímo tohle. To funkce je samozřejmě, ta je monotonní. Proč? Protože funkce x je rostoucí a 1 lomeno x je taky rostoucí s mínusem. 1 lomeno x vypadá takhle s mínusem, x vypadá takhle, když já sečtu, výsledná funkce vypadá takhle. Tato ta funkce je x minus 1 lomeno x. Jde od mínus nekonečna do nekonečna. Když já zvolím substituci y rovná se x minus 1 lomeno x, tak potom tam ten integrál se rovná ty meze. Když x je 0, tak je to minus nekonečno. Když x je nekonečno, tak ta funkce roste nade všechny meze do nekonečna. A bude tam dy. Já nic přepočítávat nemusím jiného, bude tam je d a následně tam y za ty jednotlivé členy. A tady bude y na druhou plus 2. Což jsem vyhrál. Akorát to nebyla odmocněna ze 3, ale ze 2. Zvolím další substituci a ta substituce je y rovná se odmocněna ze 2. Opět si můžu zvolit x, to je úplně jedno. Dosadím to tam a získám tady minus nekonečna, zůstávají se stejná. Tady bude d toho, což je odmocněna ze 2 dx. Lomeno dvojka tam bude x na druhou plus 1, když to vytknu. Tohle je 1 lomeno odmocněna ze 2, kdybych to jakoby samozřejmě jsem to díval takhle. A tady mám tento integrál, který jsme si říkali v minulé přednášce, že se rovná přesně π. Takže výsledek je π lomeno odmocněna ze 2. Klasický a jednoduchý výsledek. Mimochodem dá se spočítat i pomocí takzvané beta a gamma funkce, ale to tady dělat nebudeme. Tak, poslední téma, které nás čeká, potom končíme, je Taylorův rozvoj.
ten se využívá často, není tak zahození si ho připomenout, jak on vypadá. Když máme nějakou funkci, dejme tomu, naše funkce je y rovná se, budu třeba značit x, a já třeba budu chtít, tadyhle mám, dejme tomu, nějaký bod a, spočítat třeba její hodnotu v nějakém blízkém bodě. No, dejme tomu, že tadyhle je bod x, tadyhle je nějaká známá hodnota, kde tu funkci znám, a já budu chtít spočítat tu hodnotu v blízkém bodě. Jakým způsobem to udělám? Například, když budu chtít třeba spočítat sinus 0,3, kde to je v radiánech. Tak někdo vám už možná říkal ve fyzice, že se to dá spočítat jako 0,3 a minus 0,3 na třetí lomeno 6. To je jakoby první člen, ten druhý se zanedbává, že sinus x je zhruba podobný jako x. Na to se dá samozřejmě nahlédnout a opět zvolím jakoby netradiční způsob, který je úplně totálně šílený a napadl mě zrovna včera, ale je to něco, co bych vám rád ukázal, protože je to něco jiného, než můžete vidět kdekoliv jinde. Samozřejmě, mohl bych, jedna možnost je ta, že bych si napsal fx rovná se fa plus fx minus fa, to bych takhle udělal, tohle se rovná fx od a do x. Tady pozor, tady jsem sám sebe opravil, že tady je proměnná jiná. T je od x do a. Já jsem řekl, že toto můžu interpretovat jako integrál diferenciálu. Toto je integrál a x diferenciálu f. T. Diferenciál tady, představím si tady, že diferenciál nějaké funkce jsme si řekli a označili, že to je násobek diferenciálu t obecně, ten násobek se značí s čárkou. Samozřejmě, kdybych postupoval dál, tak bych značil další násobky derivací s dvěmi čárkami a tak dále. Ta čárka má význam římské číslice. První, druhá, třetí, čtvrtá a tak dále. Napíšu toto. Plus a tady si napíši tento integrál, který je od a do x, f s čárkou t, dt. Tady bych opět zvolil per partes a to vyjde jako FA plus F s čárkou T TAX, což je sice správně, ale nevyjde to. Ano. Ano, ano, ano. To je ono. Děkuji. Já totiž vlastně dt, to je úplně to samé jako dt plus 0. No to samozřejmě víme, to je jednoduché, triviální. Jenomže to je 0, já můžu chápat jako minus dA. dA je konstanta. Diferenciál konstanty je 0. A díky tomu je to t minus a. To je taky důvod, proč se v neurčitém integrálu přidává integrační konstanta. Když třeba integruji 2x dx, tak není to jenom x na druhou, kdyby to byl neurčitý integrál, ale tady můžu přidávat ještě, protože tohle je sice to vypadá jako dx na druhou, ale to není všechno. Integrál ano, ruší diferenciál, ale zde mám konstantu c, to je konstanta 0.
takže je to x na druhou plus 0, což je tento výraz diferenciálu. Mám tedy toto. A zvolím si teda t minus a, jako to je stejné, nahradím tento diferenciál takhle, t minus a a odečtu v a a t. Nyní udělám co? Per partes nám diktuje tady minus a tady bude od integrál od a do x a tady bude integrál dčko, jde na funkci derivace, tam se udělá derivace druhá, tady je t a tady bude t minus a. Tak. T minus a d dt. Teď t minus a dt já můžu napsat jako d t minus a na druhou, t minus a to celé na druhou, lomeno dvěmi. Proč to tak je? Protože když mám d něco na druhou, tak je to d, to zmizí, a dt minus a je dt. Akorát nevím, proč tam je to minus. Davide, dokázal bys si vzpomenout? Kam se ztratí to minus? Jo, protože kdybych to udělal takhle, tak... Pardon, tady je x. Jo, ale... Jen jestli by to nešlo udělat jako... Proč je tam mínus? No já ho tam napíšu, ale není to dobře úplně. Tento člen by byl potom diferenciál desem, tady to zmizí. Tady tohoto můžu napsat jako x mínus a, tady bude 0, tak je to f x. Aha, tady totiž aha, já už jsem na to přišel totiž. Já totiž to musím dělat jinak trošku. Já tam musím psát ne to a, ale musím tam psát x z nějakého důvodu, ale nevadí to, sice to minus tam sice zbude. Ale já ty proměny pak přejmenuju, já už jsem přišel na to, kde je ta chyba. Uvidíme. Když tohle udělám, tady mám d toho, tak tady získám co? Tady získám teda fa plus f s čárkou x, tady bude x, dosadím za x, jako t, x minus a. Pak to udělám znova a bude tady minus, tady bude druhá derivace, tady bude opět x a bude tady dvojka, pak tam bude x minus a pak tam bude na druhou. Na druhou bude člen další. Pak to samé udělám znova a kdybych to udělal, tak tenhle ten integrál mi tady vyhodí další člen, tady to d zmizí, bude tady ft s čárkou dvěmi, tady bude 0, to je tento člen, ale pak tam bude plus integrál od a do x, a integrál od a do x, a tady bude, ta derivace přeskočí sem, bude tady třetí derivace f, ft, tady bude t minus a na druhou, půl, a tady bude d, dt. Když to provedu stejným způsobem, tak tenhle ten člen je t minus a, tady je dvojka, tam mi hodí trojku, kdybych chtěl udělat d z toho, opět stejným způsobem jako předtím. A tady bude 2x 3, neboli 3 faktoriál. Dostanu další člen jako plus x, třetí derivace, x lomeno 3, tady můžu dát faktoriál a tady bude x minus a. Tak. Takhle. A když teď provedu. Samozřejmě ty členy pak jdou do nekonečna a poslední člen je vždycky ten integrál, který zbyl, takže ten integrál poslední je ten zbývající integrál. Kdybych to provedl, tuhle tu řadu do nekonečna, tak bych získal přesně tohleto.
Já nevím, samozřejmě, pokud ten integrál má nějaký zbytek, ten by se odhadl střední hodnotou. Tohle samozřejmě, ta funkce by se zadefinovala jako nějaká konstanta v nějakém bodě a tenhle integrál by potom v té hodnotě byl nějaká hodnota z toho intervalu kráte. Hodnota z toho intervalu, já třeba můžu zvolit přímo to x tady, Lagrangeův zbytek, a tady bude n lomeno n faktoriál, ten zbytek v Taylorově rozvoji, a já tady to napíšu trochu jinak. Já to napíšu jako sumu. Jenom ještě udělám to, a to je ta finta, kterou jsem tady neviděl, když si přejmenuji proměnné, za a dám x, protože já tady dělám rozvoj, ano, dělám rozvoj funkce kolem x a chci najít jakoby hodnotu v x, ale udělal jsem to v obráceně. Tady to jsou derivace té funkce v bodě x. Jo, to je ono. Derivace v bodě x já nepotřebuji. Já potřebuji derivace v bodě a. Tak x si zvolím jako a x si napíšu, že to je nějaké x s čárkou. Když si ty členy přeuspořádám, tak tady bude fx rovná se, tady mi to hodí mínus, tady bude znamínko stejné, tady mi to hodí zase mínus, protože tady je na třetí, tady bude stejné, takže mínus, všechno dám na jednu stranu a vím, že fx se dá vyjádřit pomocí derivací v a. A já ho tady napíšu, ten vzorec, to je Taylorův vzorec pro rozvoj funkce. Fx v bodě x se dá aproximovat funkcí nebo napsat, rozvinout do bodu, já tady nevím, jak jste moc zvyklí na sumační konvenci, ale napíšu toto, fa n faktoriál x minus a. Po přejmenování to vypadá takhle. Kde za n 0 znamená, tohle ten symbol znamená derivace, n ta, tady je první, druhá, třetí derivace té funkce, třetí derivace je n3, nultá derivace je samotná funkce. Když to spočítám, tak potom mi to takhle vyjde a ta funkce se rozvine. Ukážu ještě jeden způsob, jak se na to dá nahlédnout, který je ovšem poněkud výstřední. Bych tak jako řekl. Celá výstřední způsob, jak to udělat. Jak najít jenom tu formuli. Tak. Vychází z definice exponenciály. Exponenciálu můžeme definovat jako limitu 1 plus x lomeno n na n. To jsme si ukazovali předtím, kde n jde k nekonečnu. Stejně ale platí nám binomická věta, která nám říká, že dvojčlen a plus b umocněný na n, já mohu napsat jako sumu k od nuly, nevím, jestli to znáte, ale možná ano, n nad k, to je kombinační číslo, a nad k, n b n minus k. To mi platí. Jenomže co jsem tady získal? Získal jsem to, že když dosadím si sem do tohohle toho rozvoje, mimochodem to kombinační číslo je n faktoriál lomeno n, k faktoriál minus k faktoriál, ale napíšu ho takhle, k faktoriál n minus k faktoriál, a v tom případě e na x tou rovná se, tohleto se dá na n tou, a v tom případě to musí být suma. Dejme tomu, že n je v tomto případě ještě není nekonečno, ale já ho zvolím později a tady bude 1 na n minus k, já si zvolím jedničku jako bčko a ačko jako x lomeno n. X lomeno n na k a tady bude přesně ten člen a na k a kombinační číslo n nad k, které vypadá nějak takhle, n nad k. Teď čemu se tohleto rovná, když n je velké, to znamená n je nekonečno. Kombinační číslo n nad 0 je 1. Kombinační číslo n nad 1 je n. To si možná pamatujete, že třeba n nad 2 je n krát n minus 1 lomeno 2 faktoriál. N nad 3 je n minus 1 n minus 2 lomeno 3 faktoriál a tak dále. Proto tato věc se dá napsat jako 1 plus n lomeno n, což je tady pro k1 jednička, takže x, plus n minus 1 lomeno n na druhou, to vychází odsud, k je 2, krát x na druhou, plus n minus 1
lomeno 2 faktoriál, ještě jsem zapomněl, n minus 2 lomeno 3 faktoriál, n na třetí, x na čtvrtou a tak dále. Pokud n pošlu do nekonečna, tak co se mi stane? Tadyhle n na druhou, vedoucí člen n na druhou se zruší. Je tam 2 faktoriál. N na třetí se zruší, vedoucí člen. To je jednička, v tom případě získám 1 plus x na druhou, lomeno 2 faktoriál plus x na třetí, lomeno 3 faktoriál a tak dále. Našel jsem opět Taylorovou řadu, která je totožná s támhletou, kterou jsem napsal a je pod tou tabulí schovaná tam. Nyní si podívám na něco, co je velice zvláštní, co mi vyšlo nedávno a je to tento vztah, já se na to podívám. My víme, že pokud vezmeme diferenciál nějaké funkce, tak to musí být derivace té funkce krát dx. Diferenciál funkce je rozdíl funkce v hodnotě o diferenciál větší a trochu menší. Tuto kvantitu já si nyní tady přeznačím jako derivaci třeba jako d. Je to derivace té funkce a má tady tento význam. Takže výsledek teda musí být, že fx plus dx se dá spočítat jako 1 plus dx krát fx, aniž bych věděl, co to znamená. Tady to napíšu takhle. Dx a d. Co to znamená? F, já když to tady přepíšu, tuhle tu rovnost, že toto je toto, tak to je to jakoby derivace funkce fx. Toto je dx, derivace funkce f krát dx, to je tento člen. A jednička je tady. Diferenciál je něco nekonečně malého. Proto já, když spočítám f plus 2dx, tak bych měl získat, co bych měl získat, 1 plus dxd, to je podle této formule výš, a fx plus dx. To se samozřejmě dá napsat, tento člen podle tohoto vzorce znovu rozvinu, jako 1 plus dxd na druhou fx. Obecně, kdybych chtěl spočítat, fx plus n krát dx, tak se to musí rovnat 1 plus dxd nad n, aniž bych věděl, co to znamená, fx. No, jenomže, když si n dx, tady v tom případě zvolím třeba nějaké reálné číslo, a kladné, nemusí být kladné, co to znamená? Dx je hodnota velice malá. N proto musí být velice velké, aby a něco bylo. V tom případě tady musím napsat 1 plus, za dx si napíšu a lomeno n, takže mám ad lomeno n nad n tou, fx, a protože n je velké, tak já toto můžu interpretovat stejně jako 1 plus x lomeno n nad n tou jako exponenciálu a na d, fx, aniž bych viděl, co to znamená, to mě moc nezajímá. A v tom případě toto se rovná, takže fx, protože já mám vzorec pro exponenciálu jako rozvoj nějakých mocnin, argumentů v té exponenciále, který je dán tady, ex, a tady mám ty jednotlivé členy jako 1 plus x na druhou, x na třetí a tak dále. To znamená, že tady to musí být 1 plus, a tady mám první člen je ad, plus druhý člen je a na druhou, d na druhou 2 faktoriál, plus a na třetí, d na třetí lomeno 3 faktoriál a tak dále z fx, což je ale stejné jako 1, takže fx 1 krát tohle. Pak tady mám derivaci, akorát tady to je derivaci krát a násobek. Dává to smysl vůbec?
Jo, já bych tady musel ještě přeznačit tady to a na x minus a, aby to vyšlo. No, ale když tak si to rozmyslete sami, proč to tak je, ale aspoň je to zajímavé, jak to může vycházet stejně. Tady bude derivace a představím si opět v a a tady bude x minus a na druhou 2 faktoriál f druhá derivace v a, což je ten samý vzorec jako předtím, je to trošku magie. Ano, to uznávám, ale aspoň taková zajímavá magie, no, neříkejte. Samozřejmě, já myslím, že tady skončíme, ještě odkážu na nějakou literaturu. Poslední informaci, kterou bych tomuto tomu řekl, k Taylorovým řadám je ta, když jsem se bohužel nedostal, která je v tom sylabu, ale bohužel ne. Pomocí Taylorovy řady se dá spočítat takzvaná inverzní Borelova transformace, já jsem ji označil jako transformace Z, kterou byste spočítali i vy, v tomto jakoby, případě si myslím, že už ano. Pomocí nějž byste byli už schopni třeba ve vašem případě, já si myslím, že na vaší úrovni by to bylo taky, když tak vám možná odkaz, jak se to dá spočítat, vyřešit třeba tuto rovnici, která se nazývá rovnice Abelova. Já ji jenom napíšu, nebudu k ní komentovat nic. Pomocí té transformace, kterou byste zvládli potom, se dá potom spočítat inverze té rovnice a dá se vyřešit. Mimochodem, tohle to je vztah pro Bessettovu sílu. Když se pohybuje nějaký objekt kapalinou viskozní, ve viskozním prostředí, tak tohle je vzorec pro Bessettovu sílu. Kde y je funkce neznámá, x je funkce, kterou Fi je funkce, kterou znám. Tak. Abelův problém. Tak, já ještě označím literatury, které by vás mohly něčemu naučit a myslím, že to je konec. Kdybyste měli jakoukoliv otázku, tak se ptejte a já ji napíšu třeba tady do toho zbývajícího volného prostoru. Mazat tabuli už nebudu. Tak. Knížka, ze které jsem se učil já, když jsem byl ve vašich letech, napsala, je v češtině teda, bylo mi vyčteno minulé přednášce, že jsem zvolil jenom anglicky mluvící knihy, když knihy samozřejmě sami o sobě nemluví. Takže zvolím něco českého a určitě si doporučuji spočítat mnoho úloh ze sbírky úloh od Edity Kolářové. Já ji tady budu citovat a je to pěkně napsané, ta sbírka, a dá se spočítat. Takže první knížka, na internetu se dá najít PDF verze, je E. Kolářová sbírka úloh. Samozřejmě sbírka úloh matematiky 2. Matematika 1 je jednoduchá. No, samozřejmě i matematiku 1 doporučuji, ale matematika, Tak. A další je... Další je publikace, která je trochu rekreační, obsahuje integrál, který jsem před chvilkou počítal, a taky obsahuje spoustu jiných. Je teda napsaná v norštině, ale to nikomu vás nebude vadit, protože třeba brevis znamená důkaz a víc nepotřebujete znát. Autora neznám, řekneme to, že to je taky edit. No, to samozřejmě ne. Autora nepamatuji si, nedohledal jsem ho, ještě ráno jsem koukal a hodně jsem byl naštvaný, že jsem to nenašel. Ta knížka se nazývá Integrál. Ježišmarja.
mělo by to být sbírka, ale nevím, co to slovo přesně znamená. A najděte si verzi z 2014. Je tam i verze starší, ale ta má méně odstavců. Obě publikace začínají elementární teorií, to znamená limity, derivace, nějaké. Tato samozřejmě má jenom integrály. Jiřina Kolářová končila plasovou transformací a komplexní analýzou. Velice jednoduchým způsobem. Tak. Pak tam tady nějakého Chandrasekara, Jeriho a Vetslunga, tady jich je nějak moc. Tak, co by bylo úplně pro vás? Exploitation of special cases of Laplace transform. Jsem si myslel, že by to bylo jednoduché, ale ne. Doporučuji samozřejmě pro každého si přečíst Principia od Newtona, to je krásná kniha v angličtině. To je nádhera. Tam má, je hodně těžká matematika, ku podivu, na to, že začínal z nuly. Ale napíšu vám třeba tuto. Tohle to je hezký, to se mi hrozně líbilo. A je to docela jednoduché. To je, jenom kdybyste se nudili. Má to asi 10 stran. Minule jsem dal jakýsi domácí úkol najít součet řady 1/n2. Tady ten autor nachází součet řady n minus a. Podstavě na druhou, to je hodně zajímavé, je to velice elementární na té publikaci. Pak bych ještě možná dal poslední nějakou knížku a tím bychom skončili. Nebo dám ještě dvě. Tohle ta mě ovlivnila velmi. Michio Masujima a je to Applied Mathematical Methods in Theoretical Physics. A poslední ještě dám jednu možná. Tohle se bude hodit fyzikům, možná, že já to napíšu asi tamhle. Fyzikům se bude hodit v češtině sbírka úloh. Velice zajímavá, taky doporučuji, kterou napsal, dá se dohledat, taky v PDF, Milan Červenka. 195 problémů elektřiny a magnetismu. A poslední, kdybyste chtěli jinou aplikaci matematických metod, tak je to Fuhama Yoku Tsuji Tugiki Horozato a Movara Fejikeva. A brief introduction to the theory of social dynamics a masové populace. Tak, já si myslím, že tohle je všechno. Máte-li dotazy ještě nějaké na mě? Tak. Tak, dotazy? Ničemu jste nerozuměli, nebo rozuměli, ale chtěli byste třeba něco doplnit, dokud tady jsem ještě, nezmizím z této místnosti, z tohoto světa posluchárny. Jo, online odezva.
Nikdo se nepřihlásil. Tak, pokud to je teda všechno, já vám velice děkuji, že jste přišli, vám všem i těm na online přenosu a těším se na příště. Při velkém zájmu budu pokračovat Z transformací, parciálními, diferenciálními rovnicemi a tak dále. Ale ne dnes samozřejmě.